pátek od 19 hodin přichází smršť událostí a informační nácest. Informační nácest. Zapněte si svobodnou vysílačku. Ale zvukově utěsněte dveře i okna, aby vás neslyšeli sousedé. Mohou vás totiž udat za poslech proti evropské propagandy. Proto buďte tuctoví, všední a hlavně nevybočujte. Pokud vystrčíte svobodně hlavu, nemilosrdně vás pokosí motorovou pilou. Demokracie? Ano, ale pouze ta po jejich. Proto zapalte svíčky, kupte pár plyšáků a semkněte se s námi v boji proti bruselskému terorismu. Šéfredaktor zpravodajského portálu Aeronet.cz pan VK komentuje aktuální události posledního týdne na vnitrostátní i zahraniční politické scéně. Z Ganzy Čechyše Polk i stajné simulantní pande. Zákulisní informace, které se nám vždy nemusí líbit. A komu tím prospějete, co? Geopolitické analýzy, rozvědky, zpravodajské služby. Buďme napřed ve vnímání informačního pole řídících mocenských procesů. Mocenský tenzor je neúprostný. Máte zaseknutý kompas na západ? Každý pátek od 19 hodin si k nám přijďte pro nový, protože nám funguje na všechny čtyři směry. Pátek od 19 hodin šéfredaktor zpravodajského portálu Aeronet.cz pan VK krátkým švy jeho atamanského vyčínku vypumpuje náš tlak na 158%. Vedoucí kolotoče. Ve společném programu na svobodné vysílači CS. Vítku, halo. Halo, slyšíme se? Já vás všechny zdravím do právě, posloucháte studio Midgard a pochopitelně hlavně u Klábosnice a co týden dál Vítka s panem VK. Tak já doufám, že se pánové připojili a že to máme všechno v pořádku, že to je tak, jak to má být. Tak jenom se ještě zkusím prokomunikovat. Vítku, halo. Ano, zdravím tě, Petře, zdravím všechny posluchače z Perština, z centrály NCOZ a zdravím do Bisky tebe i VK, zdravím tebe, Petře, a zdravím samozřejmě všechny posluchače, čtenáře Aeronetu. Hezký pátek. Výborně, tak zdravím hezký taky. Pátek, já také zdravím všechny důstojníky našeho štábu, všechny posluchače svobodného vysílače CS a všechny čtenáře našeho svodkového Aeronetu.cz. Přeji krásný, pěkný večer. Tak já už to nebudu dlouho zdržovat. Jsem rád, že máme všechno tak, jak má být. Máte připravené portfolio komunikace a pánové, dejte se do toho. Vítám vás ve vysílání a je to vaše. Super, Petře, děkuji moc. Takže já ještě jednou všechny zdravím. Máme, a protože máme hezké počasí, hezky se nám otepluje, aspoň tedy tady v České republice, nevím, jak je to u tebe v Německu, tak bych si připravil na začátek jenom stručně takovou žhavou zprávu, se kterou bychom se vydali do chladného severu, a to, že grónský ledovec pobouřil vědce. Netaje, naopak roste. Tak řeknu vám, soudruzi, to je na hovno, takováhle práce. To nejde, aby nám z toho příroda dělala holubníka, jednala v rozporu s doktrínou Evropské unie. To by potom vypadalo, že létáme na ty klimatické konference úplně zbytečně. No a tak proto navrhuji proti tomu ledovci přijmout nějakou ostrou rezoluci a sebrat mu dotace. A pokud nepřestane růst ten ledovec, no tak na něj pošleme nějakou tu armádu. My náš boj proti počasí nevzdáme. Tak to jsme mu to teda natřeli, tomu ledovci, a věřím, že mu zmrzl úsměv na rtech. Ale půjdeme se podívat tedy na první informaci, na první zprávu, která se týká Velké Británie. Protože dnes, 29. března 2019, je první den, kdy měla původně Velká Británie vystoupit z Evropské unie. Ovšem nevystoupila a další vystupování je velmi, velmi nejisté. Poslední dny britské demokracie. Sereš financuje zrušení Brexitu, sází na rozklad, platí pátou kolonu a má v rukou parlament. Jak popřít výsledky lidového hlasování za krvavé peníze, které George Sereš ukradl Britům? Tyranie to nevzdává. Britský lid si odhlasoval odchod z Evropské unie, ovšem britská premiérka rozhodla, že z unie neodejde. Premiérka má k dispozici obrovský policejní aparát a podporu Serešovských skupin.
Britský lid má leda tak právo makat a držet hubu. Není tady co řešit. A hlavně nezapomeňte, musíte tomu říkat demokracie. V opačném případě vás britská policie strčí do basy plné muslimských radikálů a odepře vám jakoukoliv ochranu. Vaše smrt se potom vyšetřovat samozřejmě nebude. Jak strašlivě hloupý nebo skorumpovaný musí být člověk, který tvrdí, že máme patřit na takový západ. Já jsem kdysi četl, VK, že jedna paní pojmenovala svoji kočku Brexit, protože ta kočka chtěla ven, mňoukala a když jí otevřela dveře, tak ta kočka si sedla do prostřed dveří, váhavě tam seděla, ale dlouho, dlouho ven nešla. Myslíš, VK, že Velká Británie připomíná takovou váhavou kočku, která sedí ve dveřích do kořán, rozhlíží se a stále dlouho se nemůže rozhodnout, jestli teda se jí chce ven anebo nechce? Já jsem o tom napsal teď článek, poslední jsem publikoval, kde to vlastně rozebírám, tady tu otázku a tak trochu jako nesouhlasím, jak se teď citoval, myslím, to bylo z nějakých serverů, ten úvod vlastně tohoto tématu v této hodině, protože toto nemá nic společného s nějakými Sorosovskými, samozřejmě, že má, že George Soros samozřejmě investuje obrovské peníze do neziskovek a do podpory setrvání Velké Británie v EU, to o tom vůbec nikdo ani nemusí pochybovat, ale nikdy v podstatě nebylo plánem těchto lidí, kteří se momentálně nacházejí ve Velké Británii u moci, mluvím o Tereze Mayové a o parlamentu, tito kádři nikdy nechtěli a nikdy neměli mít za úkol vyvést Velkou Británii z Evropské unie. Poslední 3 roky od 23. června 2016, kdy britští voliči rozhodli o Brexitu, všechno, co tato reprezentace dělala, bylo s cílem zpomalení odcházení a odcházejících procesů Velké Británie z EU, s cílem přeměny a takzvaného překreslení informačního pole do takové pozice a do takové polohy, že poslední průzkum BBC teď z poloviny týdne ukazuje, že v současné době by pro Brexit hlasovalo jenom nějakých 35 až 37% Britů. V této chvíli. To znamená, Britové již nepodporují vystoupení z Evropské unie a my si teď můžeme zanalyzovat, z jakých důvodů to je, proč k tomu došlo. To je velmi důležité, aby všichni posluchači pochopili, že toto je modelová nebo modelový příklad takzvaných vyšší procesů řízení, který si musíme opravdu rozebrat. To je velmi důležité proces. Když chcete zrušit demokraticky zvolenou volbu, o které rozhodl lid, zpomalíte procesy takovým způsobem, aby lidem začal samotný proces vadit a změnili v průběhu času názor. Tím se vyhnete potřebě takzvaného opakování referenda, které je sice druhou možností, jak změnit nějaké rozhodování, ale není příliš populární, není oblíbené mezi elitami, protože ukazuje na nerespektování demokratických principů. My se vzpomínáme na opakování referenda o Lisabonské smlouvě v Irsku a tak dále, a tak dále. To jistě víte, že se opakovalo referendum a byly proti tomu obrovské protesty, že je to popírání jakéhosi rozhodnutí a tak dále, a tak dále. Nicméně, toto, co probíhá poslední 3 roky v Británii, úkolem je znechutit obyvatelstvo k Brexitu, to se podařilo, a teď, co bude následovat, je ospravedlnění nerealizace Brexitu, což bude úloha pro novou vládu, která vzejde po velmi pravděpodobné rezignaci Terezy Mayové v nejbližších dnech a týdnech. To znamená, že nové volby budou referendem, i když se to nebude jmenovat referendum, nové volby do britského parlamentu budou referendem o Brexitu nebo o Remainu. Je naprosto jasné, kdo zvítězí. A nová vláda bude mít již v rukách argument, bude to argument lidu, kdy Británie řekne, my nemáme mandát k vystoupení
nebo k odvedení Velké Británie z Evropské unie, a to z toho důvodu, že voliči nám k tomu v parlamentních volbách nedali mandát a proto my nebudeme pokračovat v naplňování referenda z června 2016 a článek 50, který Tereza Mayová odnesla tehdy koncem roku 2016 do Bruselu, tak tento článek bude z Bruselu stáhnut, bude stažen a tím bude ukončen proces odstupování Velké Británie z Evropské unie. Bude to zapomenuto. Než se k tomu ovšem přistoupí, budou vytvořeny takové řídící procesy, aby za to někdo nesl zodpovědnost. Nikdo z těch poslanců, britských poslanců, nechce měnit nastavené procesy, to znamená, nechce vystupovat z Evropské unie, ale na straně druhé si nedovolí před vlastními voliči, před vlastními konstituenty to říct nahlas, protože by to byl konec jeho politické kariéry. Takže se hledá obětní, no, můžeme říkat obětní tele, obětní kráva, zkrátka oběť, která snese na sebe veškeré zlo, veškerou zlobu a veškerou kritiku podpůrců a podporovatelů Brexitu, kteří veškerou vinu a zlost svalí na tuto osobu. Jak se nyní ukazuje, tím obětním beranem nebo tou obětní krávou je Tereza Mayová. A co je daleko horší, že do této role byla přímo nainstalována od samotného počátku. To znamená, ona nikdy neměla za úkol dokončit tento vystupovací proces, ale naopak byla tam dosazená jako kádr, respektive diletant. To je přesnější. S cílem destruovat Brexit přímo ze samotného srdce britské moci, to znamená z britského parlamentu. A to se jí opravdu povedlo. Jestli si někdo myslí, že Britové nejsou schopni vystoupit z EU, kdyby o to opravdu stáli, tak opravdu lituje jeho naivitu. Britové, kdyby chtěli od srdce opravdu vystoupit, už by dávno vystoupili. Netrvalo by to 3 roky? Netrvalo by to ani 3 měsíce? Zabralo by to maximálně 3 týdny? Dá se říct, že už koncem července, kdyby chtěli, koncem července 2016 už Britové mohli vystoupit z EU. Žádné 3 roky. Jestli vás zajímá, k čemu ta lhůta 3 let byla vlastně nastavená, k čemu, tak to bylo kvůli tomu, aby se podařilo přeměnit ve Velké Británii informační pole. Oni potřebovali čas. Co se stalo 23. června 2016? No, zapotácela se takzvaná systémová klika domu Rothschild. Londýnské city, bankovní city se otřáslo, protože s tím nikdo nepočítal. Došlo k jakési poruše procesu, k tomu to se stává, k tomu dochází. Oni najednou potřebovali čas na skoordinování procesu a na přeměnu a přetvoření informačního pole ve Velké Británii. Vidíte, dnes už je to všechno jakoby pro ně z jejich pohledu v pořádku, už nikdo nechce prakticky vystupovat z Velké Británie, teda nechce vyvádět a vystupovat z Evropské unie, ale tehdy oni byli zaskočeni a ukázalo se, že nejenom Velká Británie byla zaskočena, ale byli zaskočeni sionisté i o několik měsíců později, k čemu došlo ve Spojených státech zvolením Donalda Trumpa. Ani to nebylo v plánu domu Sion. To znamená, ta válka mezi Ž a Ž, teď ji vidíte přímo před svýma očima, jak probíhá ve snaze o rozhodování řídících procesů přímo v srdcích jednotlivých hlavních zemí takzvané západní civilizace na ose Nylon, to znamená New York, Londýn, ve Spojených státech a ve Velké Británii. A my se na to můžeme dívat z toho pohledu, že tohleto je vysoká škola vyšších procesů řízení. Dobře studujte tyto procesy a dívejte se, jak to dělají Židé,
jakým způsobem řídí procesy řízení. Dům Sion opravdu, oni, samozřejmě oni z pozice Progos mají pod palcem celou planetu, ale při takto velkých procesech řízení dochází k chybám. To, kdybychom šli do historie, tak bychom našli další příklady takových chyb, které se neměly stát a staly se a byly dosazeni kádři, kteří potom zklamali a měli být odstraněni a už se to nepovedlo a tak dále, tak dále. Konec konců mluvili jsme o Václavu Klausovi, který byl jedním z konňů, který oni ho přestali kontrolovat rok 97, kosovský, takzvaný sarajevský atentát, se střelení vlády Václava Klauze a tak dále, tak dále. To znamená, oni občas dělají chyby, těm chybám se nemůžou vyhnout. Dům Sion není někde z nějakých nadpřirozených sfér, že by nedělal chyby. Oni dělají chyby, ale oni mají neomezené portfolio prostředků a nástrojů k opravě těch chyb a k navrácení procesů do těch kolejí, do kterých oni potřebují. A v rámci opravy těchto procesů oni obětují jednotlivé koně, jednotlivé lidi. Touto obětí v této snaze o zmaření Brexitu tím obětním beranem nebo obětní krávou bude Theresa May. A dá se očekávat, že nebude jediná. Ale bude ta hlavní. To znamená, ta tvář neúspěšného Brexitu bude jí mít jméno. Bude mít jméno Terezy Mayové. Proč ona se k tomu odhodlala, že tuto roli přijme? Samozřejmě, že to může být určitá naivita, ale většinou je to kvůli tomu, že to není zadarmo. Bude o ní postaráno. Kdyby odmítla, bylo by o ní postaráno také, ale už mnohem jinak myšleno. To znamená, že ona, když odvede tuto práci, bude o ní postaráno. Ona zmizí z politiky, stane se čistě soukromou osobou, ale bude do konce života zajištěná. Takhle to probíhá u mnoha politiků, takzvaných, no, nechci říkat kádru. Ono možná VK těch... s těmi politiky, kteří hodně vědí, to třeba dopadá tak, že za 10 let někde uklouznou a rozbijou si hlavu a zemřou právě protože, aby třeba za 10 let náhodou, když se jim to začne v té hlavě rozleží, tak by mohli třeba mluvit a oni si také nedovolí je nechat žít příliš. No, ano, to samozřejmě, ale tady to je zcela výjimečné, protože oni nemají důvod mluvit, protože oni mají děti a oni kdyby začali mluvit, tak by začalo se něco stávat a něco dít. No Mayová právě je bezdětná, Mayová. Takže právě oni si vyrábějí a vybírají takové kádry, které jsou, řekněme, takzvaně, oni říkají disposable, to znamená, jsou upotřebitelné a na jedno použití a tak dále a tak dále. A pokud oni si vyrábějí nebo vytvářejí některé kádry, kteří jsou bezdětní, nebo různé političky, které nemají děti a různé Terezy Mayové, různé Angely Merkelové mimochodem, tak je to právě kvůli tomu, že oni nemají totiž rodinné zázemí a když nemají rodinné zázemí, tak jsou lehce manažovatelní zvenčí. Jsou flexibilní, dají se jejich názory lehce manipulovat. Protože když máte rodinu a jste politička, to znamená, jste žena, přijdete domů, no tak ten manžel vám to začne prostě rozmlouvat, začne vám nalývat rozumy, že jak byste co měla dělat a tak dále a tak dále. A obráceně, když je politika má manželku, tak manželka zase mu radí. Víte, že tam, kde kam nemůže čert, tak nastrčí ženskou, to přísloví. A vidíte, oni si raději vytvářejí takové kádry, které jsou bezdětné, které jsou alkoholem opojené, například Jean-Claude Juncker. To znamená takové kádry, nebo spíš marionety, které nemají domácí zázemí. A s takovými politiky potom je velmi snadné manipulovat. To oni potřebují. Takhle oni to dělají. No, a to, co vidíme právě v otázce Brexitu, tak je pouze snaha o to, jak nastavit procesy k tomu, aby k Brexitu vůbec nikdy nedošlo. Hledají se pouze důvody a omluvy pro to, proč
tomu Brexitu nedošlo, proč ho nelze realizovat a hlavně, kdo za to ponese vinu, kdo bude tím viníkem, to znamená, na koho se ukáže. A protože poslanci britského parlamentu nechtějí tu vinu nést, tak se tváří, jako že to není jejich vina. Přitom to je hlavně a zejména jejich vina. Protože oni, kdyby měli naplnit přání britského lidu, tak by už dávno vystoupili z Velké Británie. Ať už s dohodou, nebo bez dohody. To, že nejsou ochotní ani k jedné variantě, znamená, že ve skutečnosti nikdo nechce z Evropské unie vystupovat. Takže takhle bych to zhodnotil, ty k tomu také něco řekneš, Vítku, no a pustili bychom se, myslím, do dalšího tématu. Já bych možná se pustil právě do toho dalšího tématu, protože se toho událo skutečně hodně na politické scéně, nejen tady u nás doma, ale i v zahraničí. O tom, že byli v Praze ve středu 27. března 2019, tedy tuto středu, zatčeni dva Iráčané v České republice, příslušníci mezinárodní teroristické organizace, skupiny, se bohužel česká veřejnost dozvěděla až o den později, tedy ve čtvrtek včera, od rakouského ministra vnitra Herberta Kikla. Až po něm informoval českou veřejnost policejní prezident Jan Švejdar. Podle ministra vnitra Jana Hamáčka ČSSD to prý je v pořádku a podle Hamáčka policie prý nepochybila. Jan Hamáček ale loboval za zřízení obrovské továrny na těžbu a zpracování jaderné rudy v Tádžikistánu. Přímo pod zadkem islámistů chtějí zřídit závod na těžbu a zpracování jaderné rudy. Připomeňme kontroverzní návštěvu Jana Hamáčka v islámském kulturním centru Al-Firdaus v pražské Libni 22. září 2017, před kterým pózoval spolu s kuvajtským vahábistou Báderem Meo Eknajfitem. Vedle toho vidíme Miroslava Pocheho, jeho asistenta, aktuálně ministra zahraničních věcí Tomáše Petříčka z ČSSD a tak dále a tak dále. Myslíš, že se Lidový dům VK dočista zbláznil, zešílel, že v tom lze hledat určitou, řekněme, metaforu ani tak ne, ale podobnost spíše s kauzou litium? No tak určitou paralelu tam samozřejmě najdeme, to je jednoznačné, akorát, že se to neodehrává na území České republiky, ale až v dalekém Tádžikistánu. Já bych jenom chtěl říct, že úlohou všech politiků v těchto stranách, těchto politických stranách, je zajistit financování proběh dané politické strany. To znamená, hledají se různé alternativní zdroje, kde získat určité zakázky, kde získat určité peníze a tak dále a tak dále. Ten problém, nebo kde vyrůstá ten největší problém, je v tom, že když prorůstá podnikatelský sektor, to znamená biznesový sektor, do politických stran, tak to je vždycky cesta do pekel. Protože potom všechny zásady a principy takové strany jdou úplně někam úplně do háje. My to vidíme na mnoha politicích, vidíme to na mnoha subjektech, kde různé podnikatelské tlaky a podnikatelské subjekty mají snahu ovlivňovat procesy v jednotlivých, řekněme, stranách a nejenom, řekněme, těch profláknutých, jako byla ODS, nechvalně známých 90. let a potom ještě po roce 2000 a různé kauzy a různí kmotři a tak dále, tak dále. Ale ukazuje se trestuhodně v poslední době, že tohleto prorůstá i do stran daleko menších, do stran některých alternativních a je to předmětem ostré kritiky a je to předmětem dokonce i různých rozvratů, různých, řekněme, politických presů, které by se nikdy neměly dostat, řekněme, do procesu řízení politických stran. A co se týče ČSSD, no tak konec konců však, kdyby oni chtěli nějakým způsobem zachránit svoji politiku, to znamená zachránit své volební nebo volební čísla, to znamená, aby více lidí jich volilo, no tak by museli vrátit tu stranu a její politiku do původního nastavení, to znamená podpora rodiny, pracující rodiny, rodiny s dětmi
a musela by začít dělat sociálně demokratickou politiku, která nemá nic společného s podporou multikulturalismu. Jestliže předseda sociální demokracie se nechává fotit někde v nějakých islámských centrech a v nějakých klubech a jeho fotografie potom vyvolávají nějaké otazníky, a pokud lobuje někde pro nějaké organizace, pro nějaké firmy, za kterými se táhnou různé skandály a různé kauzy, které se nepodařilo vyšetřit a obvinit, protože uběhla lhůta o několik dní a policie nemohla jednat a tak dále a tak dále. To je úsměvné. A potom ta podoba toho právního státu se dostává do absurdních rozměrů, kde najednou se lidé uvědomují, že zákony platí jenom pro některé. A někteří jsou imunní. To znamená, někteří jsou chráněni a pro některé to neplatí vůbec. To znamená, pokud posloucháte některé ty pořady, jak byly tady pořady s Vítkem a s Petrem a s Michalem, mafie prorůstání do politického sektoru, podnikatelského sektoru, podnikatelé ovlivňují a tak dále, vyhrožování. To je pouze nastavené zrcadlo tomu, co bylo v České republice vytvořeno po roce 1989. To znamená revoluci, takzvanou revoluci sametovou, nebo lépe řečeno kabátovou, zorganizovali rozvědčíci. No, však to víme. Rozvědčíci druhé zprávy SNB, to znamená kontrarozvědka, tehdejší STB, pan Zivčák a tak dále, a takový hoax a zabitý, a zastřelený student Schmidt a tak dále, a tak dále. No a na základě toho vznikly demonstrace a bylo vyhnáno mnoho stovek tisíc lidí do ulic. A kdo to tehdy organizoval? No to byla jednotlivá stranická pléna komunistické strany na podnicích, na závodech, přímo předáci těchto stranických plén říkali, bude stávka, musíte jít do stávky. A někteří byli z toho dokonce překvapeni, jestli to není provokace, že když nám říká stranický předseda závodní organizace KSČ, musíme jít do stávky, že to nedávalo smysl. No v tehdejší době už to bylo všechno připravené, protože šly signály ze zhora. To znamená, žádný 17. listopad bez architektury druhé zprávy STB by nikdy nebyl realizován. No a někdo by snad řekl, že to bylo připravené STB. No, realizační plán ano, ale nikoli v koncept. Koncept přišel od Andropovovi KGB, tedy tehdy už byl po smrti samozřejmě Andropov, ale operace Golgota mimochodem také si můžete přečíst na Aeronetu. Máme tam sérii článků o tom. Takže chápete, a kdo se ujal moci a kdo se uchopil moci po roce 1989? No, bývalí estébáci, lidé napojení na kádry tehdejší komunistické tajné policie. Převedli veškeré majetky na sebe, nebo na dceřinky, nebo je nechali protunelovat, vytunelovat a převedli je zisky do zahraničí. Na různá konta ve Švýcarsku, na Maledivách a v dalších exotických destinacích a tak dále, tak dále. Vytunelování, likvidace největších podniků, SONP, Poldy Kladno, pomalu zánik, likvidace aerovodochody. Z těch podniků byly desítky a desítky a byly málem zničeny a některé byly zachráněny, ale už dávno nedosahují takového lesku a takového obchodního úspěchu jako tehdy v 80. letech a dříve. Zkrátka dneska už je to jenom takový slabý odlesk té někdejší slávy těch podniků. To nemluvíme o takových monstrózních obrovských závodech, jako je třeba Svit, nebo byl Svit Prostějov, největší oděvní firma v celé Evropě.
ti zmetkové ji nechali zničit, zlikvidovat, rozpadnout a tvrdili, že prý je nekonkurenceschopná podobné bláboli. No, byl zájem zničit textilní průmysl v České republice tehdy, nebo v Československu v roce 89. Tam se podíleli estébáci ve spolupráci s tehdejšími ještě německými, tehdy ještě německá BND, tam byli zase lidé napojení na americkou tajnou službu, bývalé nacisty ještě v té době, kteří chtěli vlastně se dostat k určitým, řekněme, návratu majetku skrze vytunelování polistopadového bohatství z Československa. Tím se jako dostali zpátky ke svým majetkům, o které připravili komunisti. Ne ani komunisti, ale mnohem dříve Edvard Beneš, který znárodnil zrádcům, Němcům, jejich majetky, tak oni se skrze privatizaci potom k ním dostali, skrze vytunelované podniky. Tajná služba česká o tom vede svodku, která je nejpřísněji utajovanou svodkou v České republice. Je to... No, teď nemůžu pouštět informace, ale my se snažíme k ní dostat a je to celkem asi 122, 123 podniků, které byly vytunelovány a zisky předány německým nacistům nebo jejich dětem. Odškodnění za to, že Beneš znárodnil Němcům majetky. Jo, to jsou černoty, to chápete. A pokud bychom se dostali k těmto informacím, tak to by opravdu bylo velké, samozřejmě. To by bylo velké, ale snažíme se velmi dlouho, ale to je nejpřísněji utajovaný materiál, je to, jsou to svodky, které, složky, které jsou opravdu velmi, velmi hlídané a střežené, protože se na tom podílel celý polistopadový politický establishment. Většina z nich tehdejších kádrů transformace politiků se na tom podílela, mimochodem. No a to bychom zacházeli teď do jiných témat. Vůbec netušíte v České republice, co ti zmetkové vám udělali s republikou. Koho mají na svých výplatních listinách. My jsme se na to mohli podívat někdy z takových jako úhlů, že tam prostě už je, tam už nemůžete věřit skoro ani vůbec nikomu. Tam děláte nějakou politiku, děláte nějaké politické procesy a najednou oni na vás vytáhnou složku z Mrázkova archivu a najednou koukáte a vidíte, tam jsou nějaké informace prostě o těch lidech a oni přesně jdou krok za krokem a dělají rozhodnutí proti zájmům českého lidu a lidi to nechápou a kroutí nad tím hlavama a nechápou, co zatím je. No, tohle to samozřejmě má velkou návaznost právě na ty pořady Michala a Petra. To, co oni odkrývají, je jenom špička ledovce. A některé věci, kdyby se odkrývaly do hloubky, do takzvaného procesu transformace počátku 90. let, to by mnoho lidí zařvalo. Ale ne obrazně, ale opravdu doslova a do písmene. Jako František Mrázek. To znamená, nelze pouštět některé informace, které by ohrozily novináře, které by ohrozily lidi okolo novináře a tak dále a tak dále. A proto je třeba ocenit i takové investigativce, jako je Michal a Petr a samozřejmě i ty Vítku, který se s nima dělal pořady, protože to je tancování na hraně nože. Doslova. Na té ostré hraně nože. Tancování. Stačí uklouznout a je konec. Takže proto vadí některé pořady, vadí některá rádia, některé servery velmi vadí a jsou na ně prováděny útoky, dehonestace, diskreditace. Od různých kádrů, kteří řídili tyto procesy z 90. let, byli členy různých zednářských loží, různých rotary klubů a tak dále, a my jsme jim začali společně, Vítku, příliš šlapat na paty různými pořady, různými články a tak dále. Proto najednou přicházejí útoky od různých serverů, o kterých bychom to vůbec ani nečekali, ale protože víme, že jsou zaritované, nebo lidi v nich jsou zaritovaní, mají různé původy, různé židovské a tak dále,
tak nás potom ani nepřekvapují ty útoky, které přicházejí. Důležité je, že my ukazujeme tam, kde ukazujeme ty procesy tam, kde je pravda. To je to důležité. A to, co o nás říkají pomlouvači, lháři, nervově labilní redaktoři různých rádií, to není důležité. Ti lidé zemřou potom na nějakou nervovou nemoc nebo nějakou rakovinu a tak dále. Sami si ji přivodí. Protože když šíříte zlo, když šíříte nenávist, když plivete úplně do toho mikrofonu, tak v nadledvinkách se vám vytvářejí určité hormony, které vás zabijí, vytváří vám rakovinu a tak dále a tak dále. Ti lidé by se měli uklidnit, měli by si uvědomit, že Aeronet je tady jako hlavní nástroj odhalování procesu a cílem je záchrana alternativy. Rozhodně. A Svobodný vysílač je rádio, které dělá tu záslužnou práci v tom smyslu, že se nebojí pouštět do éteru pravdu a informace, které jsou nonkonformní a které jsou nepohodlné nejenom pro mainstream, ale i pro alternativu, nebo lépe řečeno takzvanou alternativu, nebo fiat alternativu. To je důležité, protože vlastní svědomí, které by měl mít každý, je tím největším a nejvyšším etalonem toho, co člověk vlastně ve skutečnosti dělá. To znamená snažit se lidem ukazovat, kde je pravda, a to, že na vás plivou a že na vás metají kamení a že vás kamenují, je to jako v Bibli, je to úděl, a když vás udeří, tak jim nastavíte druhou tvář. Já se na to za ně vůbec nezlobím, protože se řídím tímto konceptem, tímto etosem, vím, že dělám dobrou a správnou práci pro lidi. Takže tímto jako v podstatě vysílám nějaké signály k těm lidem, kteří jsou na straně světla, kteří chtějí hledat tu pravdu a nechtějí být otroky lží a vlastních konstruktů, které jsou v konečném důsledku neobhajitelné. Takže já bych to tímto konstatováním jakoby uzavřel, předal bych ti slovo, Vítku, máme 3 minuty do 20. hodiny, jestli ty k tomu něco řekneš, a když tak bychom si dali hned potom přestávku a já nevím, nějakou písničku 5minutovou, co říkáš? Určitě, já bych dal písničku, přece jenom načínat další téma, 3 minuty před celou hodinou není moc dobré, protože bychom přetáhli velmi dlouho, takže dáme písničku 5minutovou, Petře, a potom bychom teda se vrhli už na třeba slovenské volby, protože máme velmi zajímavé informace i ohledně propojení Zuzany Čaputové, pana Ševčoviče přes Ivana Štefunka a tak dále, progresivné Slovensko, jako co by Bčko Smeru Roberta Fica, respektive kádru, a ani ne tak kádru, jako spíše podnikatelské sféry, oligarchů, kteří stojí za Smerem a potřebují se nějakým způsobem udržet přisátí ke korytu, respektive k lukrativním státním zakázkám, a Smer už v podstatě bude nahrazený tímto v roce 2020 těmito platformami, jako je právě třeba Slovenská strana, kterou jsem zmiňoval. Takže podíváme se na to po písničce a prozkoumáme i izraelskou agenturu, která stojí také za Zuzanou Čaputovou v rámci její volební kampaně. Takže to všechno uslyšíte a samozřejmě zbyde i čas. Podíváme se na autorský zákon Evropské unie, který byl odhlasovaný v úterý 26. března. Takže čeká nás toho hodně, nebudeme to zdržovat. Petře, dáme písničku. Lajka, jsi tu ty? No, jsem tu samozřejmě. Jo, super, paráda. Tak můžeme začít, Petře. Výborně, tak jo, tak pak si zase řekněte. Tak, zatím je to vaše. Dobře, dobře. Tak VK, jak jsme před píchničkou slíbili, tak začneme slovenské volby, protože ve Spojených státech amerických stále neutichá skandál okolo údajného ruského zasahování do amerických prezidentských voleb v roce 2016, které téměř 2 roky vyšetřuje speciální prokurátor Robert Mueller a jeho vyšetřovací tým. Pardon, mě tady přeskakuje. Problém, se kterým se potýkají Američané, nabyl ještě obludnějších rozměrů na Slovensku. Důvodem jsou seriózní podezření z izraelského zasahování do slovenských prezidentských voleb, které zatím, na rozdíl od Spojených států amerických, nikdo nevyšetřuje. I když situace je mimořádně vážná,
svědčí o tom zjištění, že volební kampaň kandidátky Zuzany Čaputové manažuje zahraniční subjekt, který je v tomto případě izraelská lobbystická skupina Shaviv Strategy and Campaign. O této skutečnosti informoval poslanec slovenského parlamentu Slovenské národné rady Luboš Bláha. VK, o jakou se jedná skupinu a víme něco o její historii? Zda se pokoušela už o nějaké provokace i v jiných zemích, například v Černé Hoře, která před minulý rok vstoupila do NATO? No samozřejmě, protože v tom článku je to přímo explicitně popsané. Jde o to, že Slovensko je jednou ze zemí, které se má stát součástí takzvaného izraelského štítu v Evropě, nebo ono to není ani tak správné říkat izraelský štít, on je to štít sionistický, protože jsou tam lidé napojení okolo Benjamina Netanyahu a okolo takzvaných izraelských jestřábů. Proto všechny procesy, které probíhají v Izraeli, tak se kopírují do střední Evropy, ale nejenom do Prahy a nejenom do České republiky, ale i na Slovensko. A to, proč nebo takto. Na Slovensku to vypadá tak, že opakuje se role Václava Havla z počátku nebo z konce 80. let. To znamená, je vybrána osoba, kádr, no v té době kádr ještě ne, spíš marioneta, které jsou poskytnuty peníze, a je představena veřejnosti jako ideální kandidát na převzetí funkce, v tomto případě prezidentského úřadu. To znamená, model Havel je kopírován teď na Slovensku a po 30 letech je zopakován v prezidentské volbě. A proč oni to tak udělali? No, protože se ukazuje, že Slovensko je společně s Českou republikou, Polskem, Maďarském, Bulharském a Rumunském, včetně Černé Hory a Kosova, důležitým plánem a součástí na vytvoření takzvaného projektu Trojmoří. Pokud se podíváme na Arona Shaviva a jeho společnost Shaviv Strategies Communications nebo Shaviv Strategy and Campaigns, tak on dělá v podstatě to, že poskytuje peníze jednotlivým subjektům, vybraným kádrům v jednotlivých zemích s cílem vyhrát volby a ovlivňovat procesy ve prospěch Izraele. Ale znovu musíme zdůraznit ve prospěch sionistů, protože, jak už jsem říkal minule, jestliže někdo zvedne nad sebou vlajku, začne mávat vlajkou Izraele, tak ve skutečnosti může být i diletant a neslušně řečeno debil, protože on musí si uvědomit, že když mává vlajkou Izraele, tak mává na počest války mezi Židy a Židy. Protože vznik Izraele vznikl jako plot, jako z jabloně plot války mezi Ž a Ž. Plodem války mezi Židy je Izrael. A o tento plot se tyto dvě strany židovstva přetahují. Každý má s Izraelem jiné plány. Jeden z nich chce ten plot zničit, zlikvidovat, rozšlapat, aby následně za něj mohl dostat odškodnění podle proroctví Talmudu. To jsou sionisté. Chasidé, takzvaný etničtí, i když o té etničnosti si tam nedělíte moc velké iluze. To je chazariát od zhora dolů. V mnoha případech. Ne vždycky, ale od zhora dolů skoro. A ti druzí, to znamená chasidé, ti chtějí naopak to jablko vyšlechtit a chtějí ho hadrem vyleštit, aby zářilo, oslňovalo a hlavně, aby všichni na světě jim byli uhranuti, aby se jim řídili. Jinými slovy, aby se z Jeruzaléma stalo nové hlavní město světa. Takzvané řídící město světa. To znamená, chtějí ho ochraňovat. Proto kdokoliv si nasadí jarmulku, stává se ochráncem jablka, ochráncem Izraele, ochráncem Jeruzaléma a Chrámové hory. Každý, kdo přijme zástěru, tak se staví na druhou stranu. To jsou ti, kteří to jablko chtějí rozšlapat. A tyhle dvě strany se o to jablko přetahují. Přetahují se o Izrael a o jeho osud.
ale přitom je to jeden jediný národ, rozlezlý po celém světě, roztahaný po všech národech. No, a to je jedno z těch hlavních tajemství vyšších procesů řízení. A tohle, když odhalujete, tak na sebe přivoláváte kladby, nenávist, nevraživost, útoky, protože ukazujete něco, co má zůstat utajeno. Dokonce i v naší redakci prostě to odhalilo některé procesy, odešli od nás někteří lidé, vadí jim, co říkám, co odhaluji a tak dále a tak dále. No, chápete, každý se s tím musí vyrovnat po svém. To svědomí je jenom jedno. A to je důležité. A jestliže sloužíte vlastnímu svědomí, tak je to v pořádku. A pokud sloužíte vlastnímu přesvědčení, pozor, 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 tak to ještě neznamená, že je to to, čemu byste měli věřit, protože vlastní přesvědčení vám může být indukováno někým, o kom vůbec nevíte. A jak je to možné? No, tak jste zřejmě nečetli tu moji první knihu. Alfa signály, implantace cizích myšlenek na dálku lidmi, nebo spíš entitami z vyšší úrovní vědomí, schopnost imprintace, vkládání myšlenek do hlav jiných lidí. To znamená, najednou se změní, přemění se. Úplně je nepoznáváte. No jistě, samozřejmě, protože když odhalujete některé procesy, tak se takzvaně lidé začnou odkopávat. Oni to nedělají kvůli tomu, že by to chtěli, ale protože je to jakási reakce, je to zpětná vazba, která je jako odhaluje. To znamená, my lidem ukážeme pravdu. Ukážeme jim, že někde na nějakou kandidátku byl místo národního kádra dosazen člověk, který studoval studoval v centru nezávislé žurnalistiky pod Open Society Foundation Praha v neziskovce George Sereše. Teď je lídrem kandidátky té dané strany, která říká, tvrdí o sobě, že alternativní. A my to uveřejníme, publikujeme a teď se najednou na nás prostě snesou hromy a blesky. Co jsme si to vůbec dovolili za sprosťárnu o něčem takovém informovat. No a kritizují to lidé, kteří si něco namlouvají, nalhávají se a vztekají se kvůli pravdě. Jo? A já se tomu nedivím, protože nejhorší konfrontace, která vás může potkat, je konfrontace s pravdou, která odporuje vašemu vlastnímu přesvědčení. Tam dochází, oni tomu říkají The Clash of Titans, nebo střet titánů. No ale to je, samozřejmě to je u vás vevnitř, ve vašem vědomí. To znamená, vy jste si vytvořili nějaký konstrukt někde, někdo tomu říká vzdušný zámek, ale ono je to v podstatě jakoby vnitřní přesvědčení, to znamená získáte vnitřní přesvědčení a potom vám to přesvědčení někdo začne rozbíjet odhalováním nějaké pravdy, která je de facto úplně nekompatibilní s tím, co jste si do té doby mysleli. No a tím na sebe přivoláváte blesky, nenávist, zlobu, útoky, štvavé články, plivání, nervová zhroucení v přímých přenosech na rádiu a tak dále a tak dále. Lidé kolabují, protože jim vlastně odhalujete něco, co nejsou schopni přijmout a hlavně nejsou schopni se s tou realitou vyrovnat. Je proto dokonce i psychologický název, říká se tomu takzvaná kognitivní disonance. Kognitivní disonance je psychický autoregulus, mechanismus, kterému se někdy také může říkat jako takzvaný status sebezapření nebo sebezapření faktu, kdy lidé odmítnou akceptovat pravdu. To je kognitivní disonance. Příklad, nejčastější příklad kognitivní disonance je násilí v rodinách. Manžel bije manželku, fyzické násilí v rodině. Dlouhá léta. Manželka je mnohokrát v nemocnici,
omlouvá to, vymýšlí si nepravdy, že upadla, uklouzla, něco na ní spadlo a tak dále, omlouvá svého manžela, i když pravda je taková, že její manžel je násilník a měl by být zavřený. Jenže ona se to nechce připustit, protože nechce být sama. Žena, která je 35, 40, má vnitřní přesvědčení, že už by se neprovdala, že by zůstala sama. A vzniká kognitivní disonance. To znamená, vy přijímáte informaci, víte, že je to pravda, ale odmítáte ji akceptovat a bijete se za opak. To znamená za opačné postavení. Říkáte, to není pravda, já tomu nevěřím, protože já tomu nechci věřit. A je potom naprosto zbytečné, vy můžete takovému člověku dát seznam argumentů, že ty informace jsou pravdivé. Od zhora dolů. Jede to úplně až dolů. Jedno faktum za druhým. Fakt. Kde dáváte jasné argumenty, aby lidé viděli, kde je pravda. Ale lidé to odmítají, protože v rámci kognitivní disonance odmítají tu pravdu přijmout. Nechávají se mlátit tím manželem nebo nechávají se oblbovat těmi politiky v tom předsednictvu z té strany pořád a pořád a pořád. A pokud se ptáte, jak končí kognitivní disonance, není to nic pěkného. Většina psychologů a psychiatrů vám řekne, že kognitivní disonance končí většinou buď zmrzačením ženy, pokud jde o ta domácí násilí, anebo zásahem nějaké cizí síly, většinou souseda, který to slyší a který přivolá policii a začne konat už policie. A manželka potom jde k tomu soudu a tam obhajuje svého manžela, protože ta kognitivní disonance u ní nadále pokračuje. A nezávislý pozorovatel se na to říká a povídá si, no ta je tak blbá, to je něco neuvěřitelného, proč, jak vůbec ona může toho násilníka takhle omlouvat. No ale přesně takhle se můžou lidé ptát na to, jak je možné, že tolik lidí v té dané politické straně alternativní, o které se teď mluví v poslední době v České republice, různé útoky na nás a tak dále, proč té straně nadále věří, když ty informace jsou neprůstřelné, jsou validní, více a více lidí ukazuje, co probíhá v té straně, ale mnoho lidí stále odmítá těm faktům uvěřit. Vzniká u nich proces kognitivní disonance. A to není jenom u této politické strany, to je příklad všech politických stran, když se podíváte do historie, do dávné historie, například tady v Německu NSDAP, kognitivní disonance měla katastrofální důsledky u voličů NSDAP, byl konec války a teprve na konci války to skončilo, když se NSDAP rozpadla, byla rozpuštěna okupačními jednotkami Američany, Brity, Francouzi a Rusy, byla rozpuštěna NSDAP. Teprve tehdy to skončilo. Takže pokud v politice přestanete používat mozek, zatemní se vám mozek, přestanete akceptovat pravdy a fakta, tak se stáváte v podstatě obětí jako ta mlácená manželka v té rodině, kde manžel na ní provádí domácí násilí. No a my to máme řešit, nebo my máme někoho přesvědčovat o těch pravdách? Ne, vždy je to úplně zbytečné. Nám stačí, že se necháváme tu pozici, že máme čisté svědomí, to znamená, že lidem tu informaci přineseme, že ji nezatajujeme, že poskytneme těm lidem ten publikační prostor a přineseme tu informaci, i když je nepříjemná, i když vadí, ale je důležité, aby ti lidé měli zastání, aby měli publikační prostor, aby je nikdo takzvaně neabstrahoval. Tolik lidí, kolik věřilo některým alternativním, řekněme, tezím té zmíněné strany,
A teď hledají prostor k nějakému vyjádření svého disentu, protože uvnitř té strany už disent, to znamená nesouhlas s oficiální doktrínou strany, nahoře té strany, už není dovolen, není povolen. Kdokoliv se tam postaví do pozice, že odmítne políbit prsten moci těm lidem, kteří tam jsou nahoře, tak je odejít, je rozpuštěn, je exkomunikován a je v jakýmsi terčem nějakých útoků, ale ti lidé by měli být naopak oceněni za svůj charakter, za to, že dokážou v podstatě se vyrovnat i s vlastním zklamáním a že nenastává u nich proces kognitivní disonance. To znamená, že by zavírali oči nad nepravostmi, zlem, špatnostmi a věcmi, které nemají s alternativou vůbec nic společného. To je to důležité. Zdekar odchýlil od slovenských voleb. Ano, ale je to velmi důležité, protože na Slovensku budou probíhat úplně stejné procesy, jako probíhají teď v České republice v politice, v té nejvyšší politice. To znamená, když se podíváš, co probíhá v České republice, státní manažer Andrej Babiš u moci, otevírání náruče americkým neokonům, plány na nákupy amerických helikoptér, na Slovensku otevírání náruče americkým neokonům, pro změnu nakupování amerických stíhaček F-16 a snaha prosazovat nové Václavy Havly v sukních do řídících procesů, no, nebo do takzvaných reprezentativních procesů, jako je třeba funkce prezidenta. To znamená, že jim se nepovedlo svrhnout Roberta Fica, nepovedlo se jim skrze vykonstruovanou a tragickou a brutální kauzu pana Kuciaka minulý rok v únoru, v zimě. Takže to se jim nepovedlo, ale věděli a pochopili, že dokážou nasypat peníze takovému kádru, který obsadí prezidentskou funkci a bude takzvaně destruovat potom ty následné, řekněme, procesy, které by vycházely z takzvané opozice vůči americké státní moci. To je to důležité, protože když se podíváte na zájmy, jaké má Berlín, teď nemluvíme o Bruselu, to je důležité, které má Berlín plány s Evropou, kde znovu Evropa, tak potřebuje spojence pro tento plán. A pokud jste se dívali na smlouvu, která byla podepsaná v Cáchách, to znamená smlouva o vytvoření federalizované Evropy, její počátek, cášská smlouva podepsaná mezi Angelou Merkel a Emmanuelem Macronem, no tak to je pouze počátek. A k tomuto projektu se musí začít připojovat další země. A to je možné pouze tehdy, pokud v jednotlivých zemích se dostanou k moci řídící kádry, které budou preferovat Berlín před Bruselem. A teď si někdo řekne, že přece to je jedno a to samé, nebo jedno a to též. No to právě není. Berlín usiluje o emancipaci čtvrté říše. To, co se nepovedlo v dobách třetí říše, to má být realizováno takzvanou emancipací Berlína. A co se týče Bruselu, Brusel prosazuje takzvanou kalergiovskou doktrínu, která je de facto, a i když pro laiky je to nepochopitelné, ale kalergiovská doktrína je opakem nové Evropy, das neue Europa. Proč? Z jakého důvodu? A zajímá vás to, chcete to vědět? No, ten rozdíl je v tom, že kalergiovská doktrína má přenést veškeré procesy řízení do rukou Židů. To znamená, je to součást konceptuálního plánu světového sionismu. Rovná se Brusel. Ale Berlín usiluje o takzvanou myšlenku sjednocené Evropy pod křídly Německa a německých původně tedy takzvaných elitních rodů. To znamená jakýsi návrat k onomu modelu, kdy Německo bude řídit procesy v celé Evropě. Ta původní koncepce a myšlenka Třetí říše. To je důležité. A
průmysl, nebo to je, když se třeba divíte tomu, jak to, že Američané uvalují sankce na německé automobilky, na německé firmy, na německé banky, možná, že to sledujete, říkáte si, proč to dělají, když Německo je tak důležitým jakoby partnerem Spojených států i po, řekněme, té vojenské stránce. No je to kvůli tomu, že oni potřebují srazit Berlín na kolena, aby nevyrostl do nové velmoci v Evropě. Oni nechtějí, aby Německo se postavilo na nohy, protože by automaticky by se stalo hegemonem a novou světovou velmocí. To znamená, že mezi Berlínem a Bruselem je takovýto opět střet a spor. No a otázka zase pro hloupé nebo pro blbé. No proč si myslíte, že se staví plynovod Nord Stream 2 kvůli potřebám Evropy? To je hloupost. To je projekt Německa. A jak může Německo vyrůst? No, že se spojí s Ruskem. Je to ten samý koncept jako ve 30. letech. Ten samý koncept. Část Evropy bude ovládat Německá říše, východ, Rusko, tehdy Stalin, a východ si ponechá takzvané, tehdy to bylo Japonsko, dneska už ne, dnes si východ přisvojí a přivlastní Čína. Tohle to nechtějí Američané připustit. Proto probíhají procesy nasunování takzvaného izraelského štítu do Evropy, nebo Poláci tomu říkají po svým názvem Trojmoří, ale to je izraelský štít. A proto probíhají ze strany Američanů útoky proti německým firmám, proti německým podnikům, automobilkám, bankám a tak dále, a tak dále, a tak dále. Je to systémový boj o to, kdo bude kontrolovat Evropu. A i z tohoto důvodu je teď důležité pro sionisty, aby nestratili kontrolu, oni budou kontrolovat vždycky Velkou Británii. Ale jde jim o to, aby se Británie neodtrhla od Evropy, protože uběhly tři roky a je potřeba vrátit procesy do takového stavu, aby Velká Británie, to znamená Dům Rothschild, aby měl nadále kontrolu nad procesy, které probíhají a budou probíhat v Evropě. Protože takzvaná emancipace Německa za pomoci partnerského Ruska a za přispění Číny by vedla k novému ukotvení nového modelu globalizace ve světě. Ale úplně nového modelu, který by do značné míry posílil ruský židovský kongres, ten by získal obrovskou výhodu nad světovým sionismem, to je jednoznačné, protože to by byla pro ně de facto výhra nebo jedna z největších výher v této válce mezi Židy a Židy. A Německo by se emancipovalo. Jeho moc by narostla do obrovských rozměrů, což by bylo velmi nebezpečné pro setrvání a existenci České republiky. Protože stejně tak, jako se bývalí nacističtí pohlaváři a jejich děti dostali k majetkům po vytunelování Československa po roce 89, tak stejně tak by se chtěli dostat i k území. Nejprve by to byly majetky, potom by to bylo území, přičlenění, už ve zrušených hranicích, to znamená největším provokačním bodem by byly hranice. To platí i pro Slovensko. A proto paní Čaputová bude takovým tím kandidátem, který zahájí takový ten proces, řekněme, proamerického, nebo spíš lépe řečeno, pozor, to je důležité, proizraelského směřování Slovenska, ale výsledek bude stejný. Nasunování amerických zbraní, které budou už přímo od dodavatele takzvaně obřezané. Přirovnání. Už dopředu. A tyto procesy budou probíhat nejenom na Slovensku, budou probíhat v České republice, v Polsku, v Maďarsku, v Bulharsku, v Rumunsku, v pobaltských zemích a v bývalých zemích Jugoslávie. Ten proces izraelského štítu je nastaven.
je připraven a je momentálně realizován. Součástí podpory tohoto projektu jsou právě takové ty, řekněme, úderné systémy proti německým automobilkám, různé ty kauzy, ty dieselgaty a různé ty kauzy Libor, různé manipulace Deutsche Bank a tak dále, různé pokuty a tak dále ze strany Američanů proti německým subjektům. Takže tohle to všechno má za cíl vrazit klín mezi Německo a Rusko. Ten klín je tam důležitý pro ně z toho důvodu, že pokud by tam nebyl, dojde v nejbližších letech k ekonomickému, systémovému a později vojenskému spojení takzvané germanizované Evropy s Ruskem. A znovu, v těchto procesech není otevřený prostor pro národní zájmy. Není a nebude. Všechny politické systémy, které jsou dneska moderovány, jsou nastavovány, jsou připravovány takovým způsobem, aby nebylo, aby jednotlivé země byly řízeny v rámci Evropské unie a země, které vystoupí nebo nevystoupí, aby byly pouze předmětem jakýchsi dohod uvnitř Evropské unie. To znamená země, které jsou chtěné v rámci takzvané nové Evropy pod vedením Německa, ty, aby zůstaly, ty, aby se připojily a ty ostatní, které se nebudou chtít připojit, tak, aby byly izolovány a aby se dostaly v takzvaným procesem albanizace úplně na kolena. A potom, aby s brekem přilezly zpátky a zrušili své brexity, své czechzity, své frexity a prosili za odpuštění. A tím se dostáváme v kruhu zpátky k brexitu. Takže já bych tady to jenom takhle, jak komplexně probíhají procesy jak na Slovensku, jak v celé Evropě, jak jsou vzájemně propojené. Protože je úplně jedno, jakým způsobem dopadnou někde volby, protože oni tam mají svoje koně, oni tam mají svoje kádry a Slovensko zkrátka už začalo jít tou cestou směrem izraelského štítu. Nebo můžeme říkat proamerického, pro mnoho lidí je to lépe pochopitelné, se řekne americký vliv v Evropě. Ale je to všechno nastavené na Izrael. Konec konců, kdo je pod jarmulkou? Kdo ochraňuje největší ochránce Jeruzaléma? No, jistý Donald Trump, ne? No a kdo nasadil jarmulku? No, Miloš Zeman, ne? A kdo nasadil jarmulku a schoval si ji a nechal si ji v kapse? No, Andrej Babiš. No a kdo nasadil různé zástěry? No, víme také, jistý Hynek Beran. No, a kdo chtěl dosadit do různých kandidátek různé rotary, zástěrkované rotary kluby a tak dále na různé kandidátky? No, to víme taky na Ostravsku, ta takzvaně alternativní strana. Takže chápete, rozumíte tomu? Ti, kteří jsou pod čepcem, je jedna strana. Ti, kteří jsou pod zástěrami, pod rotary kluby, to znamená zástěrkáři, je druhá strana. A kdokoliv odhalí válku mezi nimi, to znamená jejich Clash of Titans, tak je exkomunikován, je mu nasazena psí hlava, je diskreditován, je dehonestován, je-li znám a identifikován, je odstraněn, je onemocněn, dostane rakovinu, zemře, zmizí, najednou přestane existovat. Takže i z tohoto důvodu a i z mnoha dalších důvodů já doufám, že už chápete, proč probíhají některé procesy a já vím, že je to složité, je to komplikované, těžké, díváte se na to z více pohledů a pokud se tím nezabýváte hlouběji, tak vám to nedává smysl, nicméně co probíhá na Slovensku, je pouze obrazem procesu v celé střední Evropě. To znamená, pro skutečné alternativce není prostor. Já jsem to říkal několikrát, že to zopakuju. Hned ti dám slovo. To poslední je důležité. Jak poznáte alternativu? Alternativa. Alternativec. Kdokoliv dělá alternativu. Podmínka číslo jedna. Musí chtít vystoupit z Evropské unie, ať se děje, co se děje.
Druhá podmínka, musí chtít vystoupit ze Severoatlantické aliance bez podmínek, ať se děje, co se děje. A třetí podmínka, musí rozumět a pochopit tomu, kdo řídí vyšší procesy řízení. To znamená válka mezi Židy a Židy. Tyto tři věci, pokud víte, pokud jste s nimi seznámeni, pokud s nimi souhlasíte, pokud chcete vystupovat z EU i z NATO a rozumíte tomu, že pokud nebudou odstraněny procesy čepce a zástěry, nelze se nazývat alternativou. To je to základní, to je to tajemství, to je ten klíč k odemknutí té 13. komnaty, abyste pochopili, co je to skutečná alternativa. A musíte vědět, že pokud těmi dveřmi projdete, už není cesty zpátky pro vás ani pro rodinu, není už bezpečí, není už zajištění, není ničeho. To znamená, je to jednosměrný proces. Jakmile projdete těmi dveřmi, jakmile do té králičí nory vlezete, už není cesty zpět. Ne každý na to má žaludek, ne každý na to má nervy a ne každý se dokáže vyrovnat s tím, co tam v té noře, respektive za těmi dveřmi, co tam uvidí a spatří. Takže já bych to tímto ukončil, dal bych ti slovo a hned se pustíme, Vítku, na další téma. Jasně, já bych možná právě zamířil přímo na to Slovensko, protože my jsme se tady bavili, respektive ty jsi načal téma Nord Stream 2, kdy polovinu nákladů na výstavbu toho plynovodu Nord Stream 2 nese na svých bedrech právě ruský plynárenský gigant Gazprom a jeho evropskými partnery potom, kteří se podílejí na tom projektu, jsou přesně německé společnosti Uniper a Wintershall, britsko-nizozemská firma Royal Dutch Shell a rakouská OMV a francouzská Engie. Ale to je v podstatě záležitost na delší vyprávění, delší povídání. V rámci toho Slovenska bych se ještě vyjádřil právě k té volbě Zuzany Čaputové versus Maroše Šefčoviče, protože stvořitelem prezidentské kandidátky Zuzany Čaputové je jistý Ivan Štefunko. Tento Ivan Štefunko je od 20. ledna januára 2018 předsedou občanského hnutí na Slovensku, Progresívne Slovensko. A právě Zuzana Čaputová byla podpředsedkyní tohoto hnutí Progresivní Slovensko. Ale 19. března marca 2019 tohoto roku se této funkce vzdala. Jenomže Ivan Štefunko byl stranickým kolegou s Robertem Ficem v rámci strany Demokratické levice na Slovensku. A tato strana Demokratické levice zanikla a transformovala se do Smeru Roberta Fica. No a Ivan Štefunko je velice dobrý kamarád, mimochodem i právě s poslancem Luvošem Bláhou, který uveřejnil tu záležitost ohledně izraelské agentury. Ale vystupuje Ivan Štefunko sice v roli jakéhosi startupového mága, má tu firmu, která začíná ty startupy a tak dále, ale jenom velmi málo lidí ví o tom, že peníze na jeho úspěšné firmy, ze kterých mimochodem většina zbohatl na biznisu se státem, tak Ivanu Štefunkovi většinu peněz zajistil z evropských fondů jistý Maroš Šefčovič, v té době eurokomisař. Takže Ivan Štefunko stvořil Zuzanu Čaputovou, bývalou místopředsedkyni jeho hnutí Progresivné Slovensko, byl stranickým kolegou v levicovém bloku s Robertem Ficem a peníze do jeho firem mu z eurofondů zajistil Maroš Šefčovič, tehdy jako eurokomisař, který teď kandiduje vedle Zuzany Čaputové na prezidenta. A můžeme taky v podstatě spekulovat nad tím, jestli Zuzana Čaputová a Progresivné Slovensko v podstatě není jakýmsi záložním plánem B, jak jsem říkal před písničkou, takovým B plánem pro oligarchy stojícími v pozadí Smeru, proto aby se udrželi u moci a hlavně přisátí na lukrativních státních zakázkách i po volbách na Slovensku v roce 2020, tedy příští rok, protože Smer se stal pro podstatnou část občanů nepřijatelným po dvojnásobné vraždy Jana Kuciaka a Martiny Kušnírové před rokem a minimálně tedy ztrácí na popularitě. A tím by se de facto zopakoval, když tak na tím uvažujeme, stejný scénář, jako třeba na přelomu tisíciletí, kdy bylo nepřijatelné Mečiarovo HZDS tehdy,
potichu v pozadí nahrazené právě stranou Smer Roberta Fica se stejnými oligarchy v pozadí. Těch oligarchů napojených na HZDS a Smer je celá řada. Juraj Široký, Jan Gabriel, Ivan Kyňo, Milan Filo, Josef Brhel, já nevím, Vladimír Por nebo Miroslav Výboch a tak dále a tak dále. Takže těch oligarchů je tam skutečně mnoho. Takže v podstatě to s námi praští o zem, když si vlastně uvědomíme tyto souvislosti mezi panem Ševčovičem, paní Čaputovou, panem Štěfunkem a tak dále a tak dále. Jo. Takže to je přesně tak, že oni mají svoje koně na jedné i na druhé straně, jak jsme tady říkali, nebo jak si VK říkal, s těmi závody, koňskými závody, že prostě všichni koně jsou jejich a my si můžeme sadit na nějakého, na jakéhokoliv koně a prostě ten vyhraje, buď jeden nebo druhý, ale oba dva jsou jejich. No je to přesně tak, k tomu se nedá říct prostě dalšího, zkrátka je to tak udělané, že v tom volebním procesu, do těch rozhodovacích procesů, kdo bude tedy prezidentem, do toho druhého kola se mají schopnost dostat jenom skutečně ti kandidáti, kteří za sebou mají to zázemí. To znamená, mají ty finance, mají ty peníze a mají za sebou i podporu těch oligarchů v různých napojení na média. Oni tomu říkají na různé lidi, jako jsou takzvaní influenceri nebo influencers, kteří ovlivňují veřejné mínění na médiích, na internetu a tak dále a tak dále. Takže znovu, ale kdybychom šli opravdu jako do hloubky, protože tohle je jenom povrchové, to znamená, někdo se řekne, nebo o někom se řekne, že on je oligarcha, nebo tohleto, ale kdyby jsme šli jako opravdu do hloubky, tak tam najdeme prostě stopy k onomu takzvanému, oni tomu říkají ty systémy řízení, které jsou napojeny na biznisový sektor, který zase pochází z ciziny a ze zahraničí. To znamená, konec konců o tom mluvil i Václav Klaus svého času, a to už je hodně dávno. To bylo někdy, to už byl, myslím, ještě předtím, než byl prezidentem, tak o tom mluvil v jednom pořadu, kde říkal, že do politiky se dostávají jenom lidi s dostatečným zázemím a známostmi prostě na různé pány, kteří se nestarají o to, jaký zůstatek mají na účtu. Teď to jenom velmi lehce parafrázuji. Jo, to je, není to přesná citace. Ale mě to utkvělo v paměti, protože to jenom v podstatě jakoby potvrzuje to, že kdokoliv se chce dostat do nějakých procesů řízení, tak za sebou musí mít nějaký kapitál, něco, to znamená od někoho. A teď kdo poskytne ten kapitál, kdo rozjede ten projekt. A mně se proto nelíbí, samozřejmě, že to je můj názor, ale když potom někdo třeba řekne, ostatní strany nemají šanci a ostatní strany nevolte ve volbách, protože nemají šanci se tam dostat. Oni nemají peníze. Jo. No, ono by se spíš mělo říct, zaplať pánbu, že nemají peníze. Protože to, že nemají peníze, znamená, že nejsou pod čepcem a nejsou ani pod zástěrou. Nejsou tam žádní oligarchové. A ti oligarchové jsou zase napojeni na procesy vyšších procesů řízení. To znamená, to, že se někdo stane miliardářem, to není kvůli tomu, že by, já nevím, někde prodával úspěšně v velkém párky s rohlíkem. To funguje jinak. To funguje na základě mezinárodních, řekněme, styků, obrovských půjček, ke kterým se smrtelník nikdy nedostane. A na základě těch půjček, to znamená, manipulujete s kapitálem Židů, si můžete udělat, je vám dovoleno udělat si svůj biznis. Ve skutečnosti jste jenom správci těch miliard. Ty vám nepatří. Ale můžete si z nich vzít, kolik chcete. Rozhodně zase tak, kolik chcete, ale kolik potřebujete. Ale ve skutečnosti jste jenom správci těch peněz. No a teď nebudu vůbec
specifikovat, abych neohrozil sebe a tak dále. Oni by mohli vědět, o kom mluvím, a různé by byly odvety, ale tohle to je právě důležité, že víte, byla 90. léta, dělali se různé privatizace, najednou se objevili miliardáři, měli najednou obrovské peníze, ale ty peníze přišly z Londýna, ty peníze přišly ze španělských bank, Santander Group a další, ale to jsou všechno banky samozřejmě židů, že, sionistů. A to je jedno, v jakých zemích sídlí mimochodem, to je úplně jedno, všechny jsou židovské, všechny jsou na jejich straně. A vidíte, že potom někdo chodí třeba v roláčku, jo? V roláčku chodí a on je miliardář, jo. A jak je to možné? A někdo přijde a zprivatizuje doly a on je přitom jenom bývalý krejčí, pan Bakala. Najednou přijde k miliardám a je nejbohatším v zemi a teď nikdo se radši neptá, kde k tomu přišel a tak dále. No, je to jasné, protože když máte dědečka Jacoba Rothschilda a tak dále, no, tak potom máte úplně jiné procesní nástroje, to znamená, jste někde úplně jinde. Ale problém je v tom, že oni vám dají vydělat, ale není to vaše. To samé George Soros. Oni mu nechají vydělat, ale nejsou to jeho peníze. Konec konců o tom je ten článek, je to video, které máme na Aeronetu, jak on vlastně přišel, George Soros, tou spekulací proti britské libře, jak přišel k penězům. Tam je to pěkně vidět, že jakoby formou spekulace, ale jedna věc tam chybí, jedna věc tam není vysvětlená. Je to právě to, jakým způsobem došlo k tomu, že britské banky mu půjčily tak obrovské peníze, protože to je jediná chyba v tom příběhu George Soroshe. Protože normálnímu smrtelníkovi, když přijdete půjčit si peníze na spekulaci na burze, tak vám ukážou prostředníček, poklepají si na čelo, řeknou vám, vy jste se zbláznil. Ale jemu to takhle udělali. Sorosovi to takto nastavili. To znamená, že on provedl ten útok proti libře a tím to jakoby bylo dané a tím to bylo dokonce odhalené. No jenže takových Sorosů jsou stovky po celém světě. Najednou přijdou k miliardám, najednou jim je umožněno si vydělat a najednou řídí procesy vlastní banky, vlastní telekomunikační operátory, vlastní potravinové řetězce, vlastní média, vlastní televize, vlastní noviny, ovládají veřejné mínění a někdo potom na to kouká s otevřenými ústy a řekne si, no, ten byl teda pracovitý, ten se dostal k majetku. Já vás jenom upozorňuji, že kdybyste pracovali od svého narození až do smrti a dřeli jako koně a dělali biznesy a prodávali miliardy párků v rohlíku a měli jste Bůh ví jaké podnikání, nikdy nevyděláte ani zlomek, ani setinu, ani tisícinu toho, co tito lidé v roláčku vydělají za jeden jediný den, když patří do rodiny vyvolených. Taková je realita, na kterou mnoho lidí ani není schopno reagovat nebo nepřistoupí na takovou realitu a faktu, že takhle funguje svět. Tak to velmi nespravedlivě samozřejmě. Kdo se s tím vyrovná? No, hlavní a zásadní je, že mnoha lidem to nevadí, protože když je laciné jídlo, které vás zabíjí, laciné pití, které vás opije, léky, které vás umrtví, vaše myšlenky, které vás odvedou od vašich bolestí, různé nekonečné seriály. Zkrátka, abyste nezačali přemýšlet nad nastavením tohoto světa, tohoto zprivatizovaného světa, který nám, národům, už dávno nepatří. Ten patří soukromým rodinám vybraných a vyvolených z takzvaného vyvoleného národa. To je jediná realita, se kterou je třeba se dneska vyrovnat. Takže já bych tady to ukončil, přehlel bych tě slovo Vítku a myslím, že se ještě pustíme do jednoho tématu, pokud teda stihne.
určitě, určitě se pustíme do tématu. Totiž evropští poslanci v úterý 26. března schválili směrnici k ochraně autorských práv na internetu. Návrh prošel včetně kontroverzních článků 11 a 13. Členské státy Evropské unie mají 2 roky k implementaci této, nebo těchto pravidel do národních legislativ. No, většina českých europoslanců byla sice proti, ale pro směrnici se vyslovili jenom lidovci, to znamená Pavel Svoboda a Michaela Šojdrová. Tato směrnice obsahuje 2 kontroverzní články, 11 a 13. První zmiňovaný článek je často označovaný jako daň z odkazu. Navrhovatelé chtějí, aby vyhledávače, sociální sítě a podobné služby platili vydavatelstvím za odkazy na články. Což je naprosto stupidní, protože to je jenom v podstatě reklama zdarma pro ta vydavatelství. Oni si myslí, že si od Google nebo od Facebooku a tak dále vylobovali nějaké prachy. Ale když by měli platit za tyto odkazy, no tak na ně Facebook, Google a tak dále odkazovat nebudou, vykašlou se na ně a jim to sníží jak tržbu, tak i čtenost. Prostě naprostý nesmysl. No a potom ten druhý článek 13 zase ukládá internetovým platformám povinnost zabývat se tím, zda uživateli nahrávaný obsah neporušuje autorská práva. Další paskvil z Evropské unie. Tenhle bude mít obrovský dopad na vyhledávání a sdílení na internetu. Nepomohla ani petice s 5 miliony podpisů. Zločinci v Bruselu se prostě chovají den ode dne arrogantněji. Projde jim doslova cokoliv a oni to zatraceně dobře vědí. Ale k tomuto článku 13 se váže ještě jedna událost týkající se právě strany Pirátů v nadcházejících evropských volbách, protože Pirátská strana totiž přišla v noci na dnešek o jednu ze svých nejviditelnějších tváří. Jedinou poslankyní za Piráty, europoslankyní za Piráty, která byla zvolená, je Němka Julia Reda. A tato Julia Reda, nebo Julia Reda, nevím, jak se čte německy, asi Julia Reda, zveřejnila video, ve kterém oznámila, že je správné, aby lidé šli na nadcházejících volbách do Evropského parlamentu volit, ale vyzvala je, ať nevolí Pirátskou stranu. Sama přitom ze strany podle jejich slov vystoupila. Julia Reda až doposud patřila k hlavním tvářím odporu pirátských stran po celé Evropě proti právě tomuto zákonu nebo této reformě autorského práva. Byla dokonce jednou z hlavních tváří největších demonstrací proti takzvanému článku 13 reformy, která byla schválená toto úterý. Zejména jí se podařilo do ulic dostat 100 tisíce mladých Němců. Přestože její úsilí nakonec tedy nebylo úspěšné a tato jediná europoslankyně za Piráty prohlásila, aby lidé v eurovolbách nevolili Piráty. To je určitě skvělá zpráva pro nás, protože když si uvědomíme, že Piráti bez mrknutí oka nechali projít v České republice novelu trestního řádu, kde se v paragrafu 7 odstavci B určují pravidla, kdy může policie kdykoliv vypnout v České republice jakýkoliv web z jakékoliv příčiny jenom proto, aby zajistili informace na základě třeba provokativního komentáře. No tak bychom s Juliou Redou mohli nic než jenom vřele souhlasit. Že? Takže VK, jakým způsobem se dotkne tento zákon nebo tato novela autorského práva nebo autorského zákona běžných uživatelů? No, v první fázi nebo variantě nebo v tom počátku hlavně jde o jednu jedinou věc. Celý ten zákon je de facto nastavený proti Spojeným státům. Můžeme říct, že je to boj znovu Berlína samozřejmě. Protože celá tady ta reforma pochází zejména od německé lobby, bychom to mohli nazvat německé právní lobby, vydavatelství, nakladatelství, novin a tak dále a tak dále. To znamená, je to jakási odveta Berlína za útoky Američanů proti německým automobilkám a německým bankám. Takhle bychom to mohli jednoduše shrnout. To je německý zákon. To vychází od jejich. A proč? No, kdo je největší obětí těchto přijatých zákonů? No jsou to americké korporace na internetu. Je to Google v první řadě, je to Apple, je to Facebook, je to Amazon, nebo česky Amazon, jsou to americké internetové společnosti, je to americká Wikipedie, jsou to americký eBay,
To znamená, všechny tyhle ty firmy americké budou tímto vlastně obsaženy nebo budou tímto postiženy. Zkrátka, stejně tak nebo včetně Yahoo, včetně Microsoftu, i vyhledávače Bing a tak dále a tak dále. To znamená, když se dneska otevřete internet, příklad, otevřete, řeknete si, já jdu na internet. Otevřete počítač, co vám tam naběhne? No, neříkám, že všem, ale většině z vás tam naběhne operační systém Windows. Co je to za systém? Americký systém společnosti Microsoft. Když přistoupíte na internet z mobilního telefonu a zapnete si mobilní telefon, co vám tam naběhne? Buď vám tam naběhne americký operační systém Android od americké společnosti Google, pokud máte Androidové telefony, anebo vám tam naběhne operační systém iOS od společnosti Apple, pokud máte iPhone nebo jejich tablet, a to je také americká společnost. Dobře, a pojďme dál. Jdete na internet, chcete jít na internet. Dobře, spustíte si prohledávač, tedy vyhledávač. Co je to za vyhledávač? No, většina používá na Windows Google Chrome. No a Google Chrome je zase produktem americké společnosti Google. A řeknete si, já chci nějakou alternativu, nebudu používat Google, použiju Firefox. Výrobcem Firefoxu je společnost Mozilla. Co je to za firmu? To je americká společnost Mozilla. Takže, chápete, samozřejmě, že máte další alternativy, máte Operu a tak dále, ale zkrátka hegemonie Spojených států je obrovská, je nedozírná. Jedním z největších, jak říkám, všechno v podstatě jsou americké korporace, největším streamerem videí je Netflix, americká společnost, největším, to znamená filmy, ale co se týče vlastně vlastních videí, největším streamerem je YouTube, patří zase pod americký Google, zkrátka americké firmy, americké firmy, americké firmy. Ale všechny z nich, nebo drtivá většina z nich, funguje z reklamy. Z obrovských zisků z reklamy. No a cílem těchto zákonů v Evropě je spoplatnit a z toho obrovského balíku, které vydělávají americké korporace, si ukousnout a rozdělit je mezi hlavně tedy a zejména, protože to vychází tady odtud, mezi německá vydavatelství, mezi německé publishery, mezi německé organizace a samozřejmě evropské potažmo, ale hlavně ty německé. To znamená vydavatelé novin, aby to má fungovat tak, že vyjde nějaký článek a Google ho zaindexuje. To znamená, dostane se do vyhledávače. A když na ten, když v tom vyhledávači na ten odkaz někdo klikne a skrze ten vyhledávač se dostane na webovou stránku, tak má za ten odkaz platit stejně, jako kdyby to byla reklama. To znamená, že společnost Google bude muset majiteli toho linku, to znamená tomu vydavatelství, které provozuje ten webový server, kde je ten článek uveřejněn, bude muset zaplatit nějaký peníz. Takže jo, Aeronetu takhle. Anebo Svobodnému vysílači bude Google platit peníze? No, teoreticky ano. Teoreticky ano. Jenže samozřejmě, že to bude koncepčně nastavené tak, že tohleto, když dojde, nebo dojde k tady tomu systému, tak to bude mít zpětnou vazbu v tom, že když tedy vy chcete platit, tak nám platíte za to, že my vás vůbec indexujeme. Takhle už na to reagoval ředitel Google. Jenže to je válka, která nemá konec, protože jestliže budou muset lidé platit za pozici v Google, tak oni to udělají tak, že jednotlivé servery radši si řeknou, nebudeme vyžadovat po Google žádné platby za prokliky a tím zůstaneme v ratingu tam, kde jsme. To znamená, bude to jakýsi kšeft, to znamená jakoby něco za něco, ve skutečnosti nic za nic. Jako, jo. Takže v podstatě administrativa, byrokracie jako prase, když to tak řekneme, ale vůbec přesně ničemu. Tak, přesně tak, protože jediným důvodem bude, že ti, kteří budou chtít za to platit, a to jsou většinou mainstreamová média,
tak ti budou muset platit Google za to, že Google vůbec bude laskavý a že je zaindexuje. Mně to připadá, jako kdyby v tom Bruselu vůbec nevěděli, jak funguje biznis. V okamžiku, kdy bude muset Google někomu platit za proklik, tak bude zároveň chtít zaplatit od toho serveru zpátky, aby za zaindexování toho odkazu mu ty peníze přišly zpátky. To znamená, že Google klidně dá ten server na blacklist a vůbec ho nebude indexovat. Najednou Googlebot už se vám neobjeví na serveru, už nebude kraulovat a procházet vaše stránky, prostě vás dají na list serveru, který chce spoplatňovat trafik přicházející z Google, a v tom okamžiku vy končíte na vyhledávačích. A tohle to jako kdyby nikdo nepromyslel v té Evropské unii. No proč? No protože tam jsou všechno diletanti. Je to debíly. Když se podíváte na všechny ty s nepřítomnými výrazy, ty europoslance, oni tam sedí, koukají, neví, která bije. Chápete? Tohle je normální, základní, principiální, dokonce, abych to řekl, to je binární matematika, 1-0. Chápete? To je úplně to nejjednodušší. Pro něho, pro Google, je nejjednodušší prostě ukončit na tady těch stránkách indexování a zmizí. To znamená, když bude někdo nějaký ten mainstreamový server chtít jako platit, tak najednou zmizí z vyhledávačů. A to bude problém. A kdo tam zůstane na těch vyhledávačích? No, to je dobrá zpráva. Tam zůstanou alternativní média, protože ta nebudou chtít po Google, ne, nic platit. Nic nebudeme chtít po Google. Hlavně, že nás zaindexuje. Zadarmo, free, gratis, ne? Takže to zase není úplně tak jako od věci, ale oni jsou, jak říká Pjakin, no, je to debíli. No, a co se týče vlastně toho druhého článku, té třináctky, no tak zase to je zase mířené prostě na velké, tentokrát pro změnu, americké sociální sítě, jako je Facebook, jako je Instagram, jako jsou všechny další, no kde lidi prostě, já nevím, publikujou nějaký článek nebo nějaké video a v tom videu se najednou ozve nějaká písnička nějaké hudby, která je licencovaná a bum, a bude muset to odstranit. Facebook, nebo ten Google, nebo YouTube, a ten už to dělá dneska mimochodem. Takže chápete, budou muset proaktivně tohleto nějak dělat. No, velké korporace, velké společnosti, ty na to už mají automaty, mají na to peníze, mají na to umělou inteligenci a tak dále a tak dále. Ale zkrátka, pokud se to přenese na menší servery, ty na to nemají kapacity, takže tam to bude fungovat zkrátka tak, že tam je to nějak nastavené, že tyhle pravidla se budou uplatňovat na nějaké servery, které mají nějak do 10 milionů čtenářů, teď nevím nějak, jak to bude počítaný, protože to je nastavené nějakým zvláštním způsobem. Takže když bude nějaký velký server, to znamená daleko opravdu jako nějaký nabobtnalej, tak tuhle tu kvotu překročí a tam jako bude muset proaktivně nějak jako mazat nějaké, co tam jako dají čtenáři. Víte, tohle to už je jako dneska tak nastavené, že většinou ty čtenáři už tam dneska nemůžou dávat vůbec nic, pokud to není sociální síť. Na těch sociálních sítích ano, tam dáváte svůj obsah, ale pokud jde o nějaké zpravodajské servery, tam už většinou nemáte ani možnost nic dávat, protože oni vám tam zakážou diskuzi. Jak vidíte na mainstreamových serverech, diskuze mizí pod jednotlivými články. A když tam můžete diskutovat, tak jenom když předložíte občanský průkaz anebo pod ověřeným profilem z Facebooku a tak podobně. Takže ono to bude nastavené zkrátka tak, že primárně jde o to vydělat peníze od amerických společností, ale tady se zapomíná na jednu zásadní věc. Že všechny ty americké společnosti, které jsem jmenoval, jsou v majetku amerických Židů. A když Židovi šáhnete na šekel, tak vám zakroutí krkem. Obrazně řečeno, povede to k tomu, že Google přestane úplně indexovat některé servery, které budou chtít platit. To znamená, bude menší dohledatelnost informací a bude to uzavřený kruh.
ty společnosti najednou přestanou být indexovaný, zjistí, že jim klesá čtenost, že jim klesají prokliky a bude oheň na střeše. Takže se dá očekávat další zákon, který přijme Evropská unie a bude nařizovat povinnost indexovat Google. Povinnost. A samozřejmě, že Google si potom řekne, no tak za to nám to nestojí, tak úplně ukončíme aktivity na evropských serverech. Třeba. To znamená, to je nekonečná válka. To znamená, jedni Židé se chtějí dostat k penězům druhých Židů. No, podívejte se na to, to je úplně jednoduché. Jako, kdo vlastnicky ovládá Google, kdo vlastnicky ovládá Microsoft, Apple. Vždyť to jsou všechno ti akcionáři od zhora dolů. To jsou všechno organizace, které jsou členy Fortune 500. To znamená 500 nejbohatších společností na světě. A to jsou všechno v majetku Židů. Od Soroše přes Buffetta, přes všechny tyhle ty podnikatele židovského původu až úplně dolů a dolů. Zkrátka tam všude jsou prostě židovské organizace, židovské firmy a jsou jako akcionáři tady těch velkých nadnárodních korporací. Když se podíváte na vlastnické struktury třeba americké CNN nebo dalších, třeba společnost Time Warner, tak je tam Berkeley Hathaway, Buffetta, to znamená organizace, které jsou nastavené vlastně od, oni tomu říkají vlastně jakoby ta židovská linie vlastně jakoby Aškenázy, to jsou oni, potom jsou tam sionisté, to znamená Chazariat, jsou tam chasičtí, Lubavič má velké podnikatelské aktivity ve Fox News, mimochodem to jsme se zrovna dívali tam na ty výjezdy z těch aktiv, které tam mají, je tam Ronald Lauder, tam má obrovská aktiva, takže zase to jsou zase chasičtí. No a potom si někdo jako myslí, že tohle to jako má něco společného s nějakým spravedlivým rozdělováním odměn pro někoho? Vůbec ne. To je snaha, to je přetahování mezi Židy o peníze z internetu. To je celé. No a v ostatní ti to odnesou samozřejmě. Že ti, kdo chtějí a potřebují ty služby toho Google, ti to odnesou, protože nebudou indexovaní. No a co se týče uživatelů, no tak ti budou na tom úplně nejhůř, protože jednotlivé menší servery budou tak vyděšené z toho, aby tam nedovolili lidem něco prostě uveřejňovat, že by za to nesli zodpovědnost, tak úplně zruší diskuze. To znamená, nebudou dovolovat vůbec žádnou interakci svým čtenářům, svým lidem a tak dále a tak dále. No, takže to je utahování šroubů na internetu, je to jenom kvůli tomu, že probíhá válka mezi Ž a Ž. Takže tímto bych to asi ukončil, máme 7 minut po 9, dáme si přestávku, jednu písničku a hned potom bychom se pustili do interakcí a do telefonických dotazů. Co říkáš, Vítku? Ano, určitě přesně, tak to uděláme, takže posloucháte Svobodný vysílač, naším hostem je šéfredaktor alternativního zpravodajského serveru portálu Aeronet.cz. No a po písničce budeme právě pokračovat s interakcí, to znamená nažavte si vaše mobilní telefony, chytré telefony s chytrými dotazy a budeme rádi, když nám je budete adresovat po písničce. Hezký večer. Já chci jenom připomenout, že posloucháte pořad s Vítkem a panem VK, že posloucháte interakci a právě teď už někteří víte, že máte volat na telefon 774 139 044 a máme tady první telefonát. Tak pánové, jste připravený? Ano, já jsem ale spíš VK. Tak můžeme, jo? Tak ten tady ještě asi není, ale zkusíme potom zreprodukovat. Tak jo. Tak ještě jedno zopakovat. Fajn. Takže, halo, dobrý večer, jste ve vysílání, můžete sdělit svůj dotaz. Dobrý večer. Dobrý večer. Já už nějaký čas poslouchám Svobodný vysílač, tu Aeronet a všechno, ale to vysílání je takový, že to vysílá všechno do budoucna, třeba připovídá se, co se bude dít, ale je třeba se podívat, co bylo už tenkrát. Já tady mám doma knížku, Lžice a Lžiční Srbové, je to klub českých profesorů z roku 1911 a tam všechny tyhle ty postupy už byly ve středověku, jo, když se to veme. Jak se likvidovaly národy a tak dále a tak dále a co bude následovat, jo.
Jestli by pan VK, jestli o tom něco ví. Dobře. Tak děkujeme, Láďo, za vaši paralelu. Zajímavou. A mějte se hezky. Jo, opravdu, je to zajímavý podívat se zpátky, co bylo, protože ty procesy se opakujou, jo? Ano, cyklicky stále pořád dokola. Kdo nezná svou historii, je odsouzen k tomu, musí zopakovat. Děkujeme, děkujeme za dotaz, hezký večer. Tak Vítku, co s tím provedeme? Tak, aha, provedeme, že si... Tak, Láďo, mějte se. Tak, VK, jsi tu? Tak a tu ještě není. A já si myslím, že právě tyto záležitosti je opravdu nutné prozkoumávat, ale máme tady třeba Českou televizi, kde se neustále hovoří o tom, co bylo třeba samozřejmě před listopadem 1989. A teď se snaží všechno vykreslovat v těch nejčernějších barvách, tak jak by to původně v podstatě dopadávalo, kdyby ten bolševik, zlý bolševik, ten zrůdný bolševik, který pálil malé děti zaživa, vytrhával jim orgány a tak dále. A samozřejmě potom je nutné si myslím ukazovat nějaké světlo, jak bychom měli postupovat do budoucna, protože těch ohlížení, já si myslím, že potom, až tady budeme mít 17. listopad tento rok 2019, bude 30. leté výročí plišáku. To budou zase různé srdcervoucí historky o tom, jak tady máme úžasný demokratický režim, jak jsme si to vybojovali a tak dále. Takže já osobně tedy k tomu vracení zpět do minulosti samozřejmě můžeme to dělat, ale já si myslím, že je spíš dobré poukázat na to, co se děje a co se bude dít v budoucnu. VK, co ty na to? Tak VK tady ještě není. Ještě nevím, Vítku, máme... Petře, vidíš tam světlo, respektive VK, že by bylo připojit, jestli se nevím. Já vás vidím jako skupinu, víš? Takže já no, nevidím... Jako skupinu, ale tam vidíš účastníky té skupiny. No, tak to počkej, tak to ti řeknu, že nevidím, počkej, já se mrknu. Protože je tady, to právě... Měl by, jo, tu, měl by tam tady, být, ale tady. Asi se odmlčel. Tak příště dáme radši dvě bíničky. Jsem zpátky, já jsem na teď jsem musel vyřešit, to bylo něco důležitého. Už jsem zpátky, já se omlouvám, no už jsem zpátky. Doufám, že jsem nezmeškal teda, že písnička byla delší, doufám teda. No, už tady byl znesen první dotaz VK, který se týkal toho, aha, jakým způsobem bychom měli předkládat i paralely s minulostí, protože stejným způsobem, jako se likvidují národy dnes, tak se likvidovali třeba i ve středověku, jak tu nadnesl posluchač, který se dovolal a v podstatě kladl určitou paralelu a na nás nám ukládal jakoby možnost, abychom se i vraceli do minulosti, protože pořád se prý soustředíme na to, co se děje a co se bude dít v budoucnu, ale nevracíme se zpět do té historie, na což jsem tedy reagoval, že vracení se do historie je sice fajn, je nutné klást ty paralely, předkládat paralely, ale v podstatě musíme se soustředit na to, co se děje a co se bude dít bezprostřední budoucnosti i v, řekněme, střednědobém horizontu, že to je v podstatě pro nás to důležitější, ale třeba na to máš jiný názor. Já jenom to vnesu, Vítku, ono tady zaznělo mnoho paralel, VK tady říkal, že je to stejný koncept, jako dejme tomu, to bylo za Hitlera a tak dále, takže já si myslím, že ty paralely tam jsou, akorát možná nejsou tolik slyšet, že to třeba posluchač neslyšel, jo? Ale necháme na VK, ať odpoví. No, samozřejmě právě jsem, já myslím, že používám paralely do historie velmi, velmi dlouze a velmi často. Mluvím často o paralelách s událostmi okolo roku 89, revoluce, nebo kabátová revoluce. Dávám paralely, co probíhalo tady v Německu, nacismus, dáváme paralely, co probíhalo za druhé republiky, to znamená po Mnichovu. Velmi často. Tak já myslím, že dáváme paralely velmi, velmi pravidelně a možná, že by jich mohlo být víc. Nicméně s těmi časovými nebo řekněme historickými paralelami nebo s těmi vzory je to tak, že je to něco podobného, jako vlastně, když ten učitel říká tomu žáčkovi a říká mu, hele, podívej se, minulý rok ty jsi měl takový pěkný vysvědčení a teď to takhle vedeš a jsi se zhoršil a tak dále a tak dále. A podívej se, jak jsi to měl minulý rok takhle pěkný a teď to najednou jako už nedáváš a nezvládáš. Ten žáček na to kouká. No a otázka. Tím, že mu ten učitel předkládá paralelu, že podívej se, jak to bylo v minulosti a že to něco změní na současných procesech,
toho žáčka? Ne, nezmění to vůbec nic. A proč? No protože to, co bylo v historii, lze sice ukázat jako v paralele, co probíhá, ale je to úplně zbytečné. Protože ti lidé budou znova ty chyby znovu opakovat. A proč? No protože je to součást něčeho, čemu se říká takzvaný permanentní koncept. To by bylo na jinou diskuzi, na dlouhou, tam to nemáme čas. No a modelem permanentního konceptu je, že lidé se pohybují ve vzorcích. Jako mravenci se pohybují vždycky po jakési takzvané přímé trajektorii, no tak i lidé přesně opakují pořád neustále své chyby. To znamená, chtějí si půjčovat, i když ví, že to je špatné, že se zadluží, že to nezvládnou splácet, ale stejně se zadlužují. Generace po generaci, pořád a pořád a pořád, i když mají ty případy, i když mají ty paralely, co dopadlo, jak dopadly národy, které byly zadlužené, ale to je naprosto zbytečné. Protože ty permanentní koncepty vedou k opakování chyb. A ten, kdo zná tuto vadu lidské rasy, no tak řídí světové procesy. Oni vědí, oni umí výborně Židé používat tzv. Permanentní koncepty. Se podívejte na ty neustálé reklamy v televizích, půjčky, půjčky, přehody půjček, sloučení půjček, nízké úroky půjčku, vezměte si půjčku tady od nás banky, zahlcená celá televize, všechny televize v České republice jsou zahlceny půjčkami. A proč? No protože znají a vidí, jak funguje permanentní koncept člověka. Chce si splnit sny, na které zrovna nemá peníze. Takže já opravdu nerad bych tady opakoval stejnou chybu, že bych všechno takzvaně vracel a stavěl do paralely a k zrcadlu nebo do zrcadla minulosti a říkal lidem, a musíte udělat tohleto, protože podívejte se, jak to bylo v minulosti a kdyby to tak nebylo, tak by to bylo jinak. Tohleto bohužel nefunguje. Bylo by to na dlouhou diskuzi, ale na to opravdu nemáme čas. Každopádně já myslím, že dáváme dost historických paralel a že ten, kdo chce, tak ten je tam určitě slyší v těch našich analýzách. Takže dáme prostor dalším volajícím. My si splníme další sen a vezmeme dalšího volajícího. Tak, Petře. Tak jste ve vysílání. Dobrý večer. Dobrý večer, tady Tonda Skladná, dobrý večer, strašně zdravý. Chtěl bych se zeptat na jednu věc, prosím vás pěkně, jde asi o tuhle věc, pan Miroslav Porlajch, přes 14 dní zhruba jsem něco slyšel na Svobodném vysílači, on tam mluvil velice zajímavě, no podívejte se, co se stalo během 14 dnů, najednou je po smrti, jo, z Čáslavy údajně na rozhodci Cerna, nechci teda nějaký konspirační teorie, ale když už teda bych v tomhle tom začal, tak znáte nějakou informaci, prosím vás pěkně, o tom, že by, co se týkalo pana Kuciáka, a tak ta jeho přítelkyně údajně měla víc nějakou archeologickou expedici v Latinské Americe. Tečka, konec, jenom prostě, jestli je to pravda nebo ne. A ještě, já vím, že to je moc, ale už s tím končím. A proč zrovna Jeruzalém a ne zrovna Jericho, který je daleko starší? No, já děkuji za dotaz. Děkujeme, mějte se hezky, zdravím Vokladna. Já děkuji za dotaz. Nebo za dotazy. Co se týče toho... No, vlastně. Co se týče dotazu ohledně té paní Kuciakové, nebo oni se měli brát, Kušnírová se jmenovala. Takže jestli ona byla někde nějaká archeoložka, měla nějaké projekty, to já nevím prostě. To je pro mě nová informace, já to zase tak nesleduju. Každopádně tohle to nemělo asi s tím nic společného, pokud proběhla ta vražda, nebo ty dvě vraždy, tak jak tam byly, jak to říkají média, tak to zkrátka bylo nastavené tak, že on měl být odstraněn,
A ona u toho byla a jako svědek vlastně, aby vlastně u toho nebyla, nebo aby byla odstraněna spolu s ním, takže tam neměla být a to je tak komplikované, že vidíte, hlavním účelem bylo, že došlo ke svržení vlády, nebo k tomu sice nedošlo, ale došlo k obměně vlády. Robert Fico odešel. No a bylo zapříčiněno to, že došlo ke změně informačního pole na Slovensku, které povede ke zvolení paní Čaputové do funkce prezidentky. Takový je výsledek. Takže oni v tom uspěli, v tomto ohledu. No a co se týče toho Jeruzaléma a Jericha, to nemá nic společného s tím, co je starší. Tam jde o naplnění proroctví Talmudu, které vidí v Jeruzalémě onou hlavní bránu, to znamená ten průchod směrem do Prahy a po zničení samozřejmě Izraele, to znamená v tom proroctví, tak se, pokud by to vyšlo tedy podle onoho sionistického modelu zničení Izraele, tak se v podstatě Židé ujmou vlády nad celým světem, znamená světová vláda, ale mnozí z nich se vrátí do takzvaných těch prostorů, ze kterých vychází. No, mnoho by se jich vrátilo do Ruska, naprosto zjevné. To znamená, Izrael by odešel do Ruska, nebo to, co zůstalo z Izraele, ten by odešel do Ruska. No a mnoho z nich by odešlo zpátky do střední Evropy, taky do České republiky, do Prahy. Došlo by k obnovení Jeruzaléma v Praze a tak dále. To znamená, vrátili by se do těch míst, ale pozor, to navrácení by nebylo jako vracíme se domů ve smyslu, byli jsme dlouho pryč, vracíme se, ne, ne, ne. Oni by přišli převzít vládu a řídící procesy. No, protože by získali vládu nad celým světem. No a k tomu všechno takzvaně následuje. To znamená, všechno jde k tomuto kroku. No a proti ním stojí chasický model, chasický koncept, který naopak má za úkol za každou cenu ochraňovat Izrael a zejména Jeruzalém před zničením. To znamená, ti, kteří složili slib halachy, kteří nasadili čepce, jejich úkolem je ochrana Izraele. Všichni ti Trumpové, všichni Babišové, všichni Zemanové, to znamená všichni ti, kteří slíbili halachu, to znamená slib halachy u zděnářku, ti všichni se přidali na stranu takzvaného Světového židovského kongresu. No, ale to vůbec neznamená, že by tito lidé neměli vazby na druhou skupinu židů, protože ti zase kontrolují bezpečnostní procesy. To znamená, bezpečnost Izraele paradoxně závisí na sionistech, protože zbraně a zbraňové systémy, všechny izraelské zbrojovky jsou v rukách světových sionistů. Aby to bylo ještě komplikovanější a ještě absurdnější. Každopádně na to nemáme čas, musíme dát prostor dalšímu volající. Tak máme tady volajícího. Dobrý večer. Ano, povídejte. Já bych měl takový na svůj pohled a potom otázku. První k tomu pohledu, aby jsem se tomu nezamotal. Ten můj pohled je takový, že si osobně myslím, že tady určité procesy vedou k tomu, že de facto národy, které se budou chtět z tohoto pekla vymanit, budou muset sáhnout po člověku, který bude mluvit radikálně a bude se tvářit, bude vyloženě silným vůdcem a bude bojovat proti tomu, co se tady děje. Jinak se obávám, že silný vůdce, náš národ, tak který je tak malý navíc, nedokáže zachránit než silný vůdce. Jo? To je takový můj pohled. Jo? Samozřejmě ten vůdce musí být respektovaný z lidů a musí respektovat lid. Nesmí se vzepřít lidů a lidovým procesům. A lidé taky zároveň by měli ty lidi uvědomovat v tom, co je de facto vlastenectví a co nikoliv. A de facto k otázce, k tým slovenským volbám. Pokud na Slovensku zvítězí ta Čaputová, nebo jak se jmenuje, nepovede to náhodou k tomu, že by tam mohlo přistát Sorošova univerzita? A nepovede to náhodou i k tomu, že když tam by náhodou třeba
post získala vliv ta Sorošova univerzita, že by se tam spustily takové procesy, které se například už dějí dobrých 10 roků v Německu. Děkuju, budu vás nadále poslouchat. Děkujeme, naschledanou. Děkujeme, nádherný slovácký akcent mimochodem, tak aspoň typuju. VK. Já děkuji za dotaz, ale pokud jsem slyšel dobře, tak George Soros přesunul svoji univerzitu definitivně do Vídně. To je poslední informace. No a z Vídně do Bratislavy to je kousek, to je jakoby kamenem dohodil. Mimochodem v Bratislavě jsou, řekněme, i ve slovenské vládě jsou a v jednotlivých ministerstvech jsou desítky absolventů Středoevropské univerzity George Soroše. To hned teď nebudu říkat z hlavy, z paměti, a to jsou desítky, opravdu desítky kádrů, kteří vystudovali v Budapešti Středoevropskou univerzitu na úrovni náměstků, na úrovni na ministerstvech, ve vládě, úřadu vlády a tak dále a tak dále. Různí asistenti a tak dále. To by bylo dokonce na jinou diskuzi. Já myslím, že i na svobodném vysílači na slovanském, že tohleto určitě by mohli probrat. Bylo by to zajímavé, ale já říkám, tam je úplně jedno, jestli tam bude zvolená Čaputová nebo pan Ševčovič, protože pro národní kandidát prohrál už v prvním kole. Pan Harabín se nedostal. No a tím je to dáno. Tím je to dané. Do té cílové roviny už budou dobíhat pouze koně, na které mají vsazeno obě strany stejně, stejným dílem. A no, chápete, to je těžké, to prostě nejde to vždycky ovlivnit takovým způsobem, aby národní zájmy byly ochráněny, protože to bude o rok od roku čím dál tím těžší. Takový ten, to, co se stalo v roce 2016, to znamená Brexit a zvolení Trumpa, to se nebude opakovat už tak často a tak pravidelně, tak jak bychom, bohužel, tak jak bychom očekávali. Tyhle ty procesy zkrátka byly jakýmsi vybučením z jejich úchopu moci, mohutného úchopu světové moci, a oni už nepřipustí žádné další takové výchylky. To, co vidíme v Brexitu, je toho jasným důkazem. Takže dáme prostor dalšímu volající. Já bych jenom možná doplnil v krátkosti, to je přesně vidět, jakým způsobem má sílu George Soros, když místo Berlína si zvolil Vídeň pro svou univerzitu, Středoevropskou univerzitu. Protože já si vzpomínám, že 21. října 2017, vzpomínám si na to proto, protože se konaly volby právě 20. 21. října u nás v České republice, tak právě toho 21. října 2017 přišla z Rakouska zpráva ve směru k Serešově Open Society Foundations, protože nový rakouský lidovecký premiér tehdy, Sebastian Kurz, dal Serešovi 28 dní. A pokud do té doby neuzavře své zastoupení v Rakousku, bude čelit soudním žalobám. No a tato výpověď přišla potom, co vyšlo najevo, že George Soros svému fondu v Rakousku věnoval 18 miliard dolarů. To znamená, že i navzdory tomu, že Sebastian Kurz je ostře a silně vystoupil proti Georgi Serešovi, tak tomu nebylo nic platné, protože v podstatě to byla výzva, kterou on nevyslyšel. A ta výzva v podstatě spočívala v tom, že vyžene George Sereše z Rakouska. On ho nejenom, že nevyhnal, ale dokonce Středoevropská univerzita se usídlila ve Vídni. To znamená, tady je vyloženě vidět, buď Sebastian Kurz je velmi falešným hráčem a bylo to jenom jakési vyhlášení na veřejnost a v zákulisí dělal všechno proto, anebo nebránil minimálně těm procesům, aby se tam Středoevropská univerzita přestěhovala, nebo je skutečně slabým hráčem. Sebastian Kurz je Fiat alternativa, to nemá nic společného s alternativou. Skutečnou alternativou by tam byly některé ty původní teze Partie svobodných, jenže problém je v tom, že už i v dobách Jirga Haidra, předtím, než zahynul za zvláštních podivných okolností v autě, tak už tehdy vlastně ta strana byla moderovaná velmi silně různými vlivy a
rozhodně by bylo naivní se myslet, že Sebastian Kurz je nějaké alternativy, ten nemá s alternativou vůbec nic společného. To je zkrátka kádr, který měl na sebe natáhnout lidi, kteří byli nespokojeni s migrací, to znamená ukrást volební téma svobodným a vyhrát volby, a to se nakonec podařilo. Takže rozhodně Sebastian Kurz nemá nic společného. Sebastian Kurz pochází ze stejné líhně jako Emmanuel Macron. To znamená, to je jejich koník. To znamená Rothschildu, to samozřejmě. Oni museli začít hasit, o tom jsem hovořil. Protože to, co začínalo probíhat v Evropě, různé snahy o různé exity, Czechzity, Frexity, Brexity a tak dále, tak oni museli začít hasit. A procesem hasení bylo, že najednou začali jít proti migraci, najednou se začali prostě dostávat různí Kurzové k moci a různí Babišové, kteří odmítají migraci a přitom podepisují, tady něco podpíšou a přitom jsou v médiích, jsou proti a tak dále, a tak dále. To by bylo na dlouhou diskuzi, musíme dát prostor dalšímu volajícím. Halo, slyšíme se? Halo, halo. Jste tam? Vydržel jste? Já čekám. Tak jste ve vysílání, můžete mluvit. Dobrý. Plzeňsko Roman, dobrý večer vám všem. Dvě krátké otázky. Co se týče migrace, budeme k 60 a jediný strach, co máme, je skutečně z migrace. Zeptám se VK, u nás v Čechách je to relativně ještě dobrý, jak on se cítí v Německu, jak dlouho si myslí, že sebe cítí dobře v Německu a případně o jaký zemi bude uvažovat, že se vrátí do Čech nebo kam, když to bude neúnosný, a za druhý, jestli je možný oddlužení celosvětový, protože zadlužení nejsou jenom Čechy, zadlužení jsou Američani, Němci, všichni celý svět. Chtěl to zkusit nějaký ten bankéř, řekl, že odluží v roce 89, já nevím, jak se jmenoval, a byl odstraněn, tak to asi šance není. Chtěl bych vědět názor na tyhle dvě otázky. Děkuji, já to položím, abych slyšel to v reprákách líp. Díky moc. Hezký večer. Děkujeme, hezký večer. Zdravíme taky Romana do Plzně, do města rychlých prác. Jestli je možné odlužení, no to je možné, samozřejmě možné je, ale to by se museli jednotlivé národy zbavit řízení Svatavy a Halachy. Museli by odstranit židy z řídících procesů, a jak to chcete udělat? To byste museli postupovat jako Adolf Hitler. To znamená odstranit židy ze všech procesů. To nejde. Tedy řekněme v dnešním době konceptuálního řízení, to znamená, že všechno je plánováno na dlouhé a dlouhé etapy. A jenom když se podíváte dneska, jak fungují systémy, tak když jdete hluboko do té nory, tak jednotlivé státy mají státní schodky, aby mohly zajistit svým občanům starobní důchody, výplaty, na které nemají peníze, aby mohli zajistit opravy silnic, na které nemají peníze, aby mohli zajistit nákupy zbraní, které nepotřebují, ale někdo jim říká, že mají koupit, různí partneři a tak dále, a tak dále. A na to je třeba získat peníze, dluhy, úvěry pořád dohromady. No a to je samozřejmě od nich, od jejich bank. A dokud jste poslušní, tak vaše dluhy nejsou splatitelné, nejsou splatné. Pouze platíte takzvané úroky a ty se dají jako splácet, ale jistina zůstává. To znamená, vy splácíte, no a ten dluh narůstá, jistina se nezmenšuje, jediné, co se splácí, jsou úroky. Takhle to funguje. No a jak se toho zbavit? No když se zbavíte jejich bank, no tak nebude na výplaty důchodu. Dojde k povstáním, k revolucím. A hned okamžitě vyvstanou kádři na ulici, kteří budou řvát, tato vláda je protilidová, nevyplácí důchody, půjdeme ji svrhnout, a aby jsme mohli udělat novou vládu a mohli jsme zase mít důchody. A to znamená, rovná se co? No, zase uzavřít přátelství se světovými bankéři, s jejich rodinami. Uzavřený kruh. No a lidé musí někde bydlet. No, kde budou bydlet, kde si vydělají na to bydlení, které neustále cenově roste, třeba v té České republice, do astronomických výšin, v nějaké montovně za nějakou průměrnou mzdu. Jak dlouho na to bude šetřit ten člověk? 40 let, 50? Co přece nemůže tak dlouho čekat, musí bydlet hned teď? Takže co? Takže musí si vzít hypotéku. No a kde si ji vezme? No zase u banky, která je dcerou zahraniční matky, židovské banky,
znamená ten kapitál, který má ta česká, jakoby česká v uvozovkách banka, tak v skutečnosti je kapitál, který vzniká v londýnském City u Rothschildu, anebo v New Yorku ve Fedu u sionistů. Buď je to takzvaný eurový dluh, nebo je to librový dluh, nebo je to dolarový dluh, to je jedno, na těch kapitálových trzích většinou to jede v dolarech, to znamená skrze sionistický Fed, no a tím je to dané. To znamená, všichni jsou zadlužení u nich. Úplně všichni. A jak se toho chcete zbavit? Myslíte si, že oni vám škrtnou dluhy? Přece ten dluh je hlavním nástrojem k zotročení národu a k získání světové vlády nad všemi národy a nad všemi státy. To je nástroj. Takže ano, teoreticky by šlo ty dluhy škrtnout, samozřejmě teoreticky, ale oni to nikdy nepřipustí. A proč? No protože ovládají největší údernou pěst na světě, americkou armádu. To znamená, každá země, která by tohleto chtěla udělat, tak by najednou byla osvobozena americkými bombardéry a americkými bombami a hned by byly záminky, proč tu zemi takzvaně osvobodit. Máme jenom některé země, které se tomuto vzpírají, to znamená Severní Korea, Irán, ale obávám se, že ani tyto dvě země už dlouho nevydrží. Podívejte se na procesy, které probíhají v Severní Koreji. Různé tanečky s americkou vládou a tak dále, tak dále. Zkrátka podávání ruky nosatým pánům z Wall Street. No a jak to dopadne v Iránu, to by bylo na jinou diskuzi, na to nemáme čas, takže dáme prostor dalšímu volajícímu. Haló, haló, slyšíme se, jste ve vysílání. Dobrý večer. Slyšíme se, tady je posluchač z Moravy. Ano, slyšíme vás, povídejte. Brněnským akcentem a mám na pana VK spoustu dotazů, stejně jako pan Vítek. A chtěl bych vám zaprvé poděkovat, že vysíláte, že ji vůbec jste, že ještě je schopno vám, nám vysílat a nás vám, vás poslouchat. A díky za to. A člověk by si kolikrát řekl, že pan VK je napojený na nějaký projektor, stejně jako Židí, ale ne. Pan VK má duchovní vedení a to je velký rozdíl. A já bych měl dva dotazy. První je na to, že jsme se tady častokrát teďka zmínili pan VK o panu bývalým prezidentu Klausovi. Tak v dobrým, jako v tom, že teda byl v Rusku, přivezl si samovar a tak dále, ale zapomněli jsme zmínit, že pan prezident bývalý Václav Klaus se přece podílel v 90. letech na rozkradení České republiky viz kuponová privatizace Viktor Kožiny a podobně, kterou určitě posvětil a viděl o tom dobře. Takže to je člověk, který by měl být v tomhletom případě i v dalších jiných případech je souzen jednou za vlastní zradu. O tom jsem přesvědčený. A další dotaz je takovej, že myslíte si, pane VK, že jsou ti Židi všichni špatní? Nebo že jsou mezi nima i jako normální lidi, jako třeba my, jako oni nám říkají gojové, s kterýma se dá bavit a kteří jsou... A nebo je to úplně jiná genetická etnikum, které prostě není zhodné s gojama, se slovanama, vůbec s žádnýma jinýma lidma, s kterýma se prostě nedá domluvit. Takže dotaz na odpověď bych poprosil pana VK na toho pana Klause, téhle věci, jak jsem zmínil, a potom teda na ty Židy, jestli se s nima dá vůbec nějakým způsobem mluvit a jestli se jim dá bránit, jak oni mají svoje projektory a tak dále, ovlivňování myšlenek, tak jestli my můžeme způsobit modlitbou, meditací, kristovou energií. Děkuji za odpověď, budu poslouchat. Tak děkujeme, hezký večer. No já děkuju taky za dotaz. No co se týče Václava Klause, já jsem to přece jasně říkal, že Václav Klaus byl jedním z kádru těchto bankéřů a těchto vlastně tohoto stazvaného sionistického vedení z Londýna velmi dlouho, až do roku 1997, kde se něco stalo. To znamená, oni se ho pokusili takzvaně potopit, odstřelili ho z pozice vlády a
to tenkrát bylo opravdu velice, velice divoké, protože tam víte, že to byla ta kauza s tím financováním ODS, různé ten Lajos Báč, na jehož jméno, to byl nějaký bílý kůň někde od někud z nějakého Maďarska, tak na něho byly vlastně jako nějaké dary, jako účty psané ve Švýcarsku, potom to přicházelo se na účty ODS a tak dále, velká kauza, velký skandál. No a bylo to vlastně všechno nastavené tak, že oni se ho potřebovali zbavit. No a on jim to nezapomněl, takže začal jít proti ním. Ale to nic nemění na tom, že on byl součástí toho systému, toho konceptu řízení po roce 89, takzvané transformace v 90. letech. Že on na tom nese svůj podíl viny. Samozřejmě to nikdo mu z jeho beder jako nesejme. To je důležité. No a co se týče toho, jestli jsou někde nějaký dobří židé nebo takhle, to je naprosto nepochopení. To přece nikdo neříká, jako že by židé byli špatní, nebo já nevím, něco jako hodnotové charakteristiky lidí, běžných lidí, nebo nějakých běžných židů a tak dále. To ne. Tady mluvíme o, řekněme, těch systémových řídících konceptech, to znamená o lidech, kteří řídí světové procesy. To znamená lidé napojení na Ronalda Lodra, lidé napojení na dům Rothschild v Londýně, to znamená světový sionismus a světový židovský kongres a jejich řízení. Stejně jako nemůžete říct, že všichni, já nevím, někdo by říkal, že všichni jsou špatní, já nevím, všichni Američani jsou špatní, nebo všichni Rusové jsou špatní, nebo takzvané generalizování. O tom přece vůbec není řeč, tady nikdo neříká, že jsou všichni špatní. Tady jde o to, že jsou špatní ti, kteří mají moc. A tam není z nich ani jeden dobrý. Ti, kteří disponují mocí, tam ani jeden není dobrý z pohledu toho goje. Protože proč? No, protože ti, kteří mají přístup k takzvaným procesům řízení, to znamená mají vliv na osudy lidí, rozhodují o tom, znamená o bankách, o úvěrech jednotlivých zemí, ratingových agentur, tisku, médiích, vytvářejí virtuální realitu v médiích, tak ti se nedívají na obyčejné lidi jako na nějaké partnery, ale pouze jako na loutky, které je třeba někam vmanipulovat, aby si něco mysleli a aby někam směřovali. Ovlivnit jejich myšlení. To znamená vyhnat lidi do ulic, aby šli třeba demonstrovat. Nebo vyhnat je, já nevím, někam na nějakou protestní akci za zvolení někoho. A nebo naopak proti zvolení někomu. To znamená řízení lidí někam k něčemu. No tam není nikdo z nich dobrý z pohledu gojů, to znamená, že by to myslel z národy, jednotlivými národy dobře. Co je to dobře? No pro ně dobře je, když vydělají víc peněz, to samozřejmě, ale pro ně je hlavně dobře to, že získají moc nad jednotlivými národy. Moc. Protože co, pokud jde o peníze, s těma je to tak, že oni peníze nepotřebují, protože oni je vyrábějí. Oni je tisknou, oni je generují v počítačích, to znamená, jim nejde o peníze, ale jim jde o moc nad lidskými životy. Takže je zbytečné do toho zatahovat takzvané hodnotové žebříčky typu, jestli jsou dobří nebo špatní. Mezi těmi, kteří ovládají procesy, tam není nikdo z nich dobrý. Kdyby byl, tak bychom nezažívali to, co zažíváme v každodenním životě, v reálích dnešní Evropy a celého dnešního světa. Takže takhle bych to uzavřel a dali bychom prostor dalšímu volající. Tak jste ve vysílání, můžete se projevit. Dobrý večer. Haló, slumte si rádio a řekněte svůj dotaz. Dobrý večer, ještě jednou tady. Jo, takhle, já to slumím. Já to teda slumím. Dobrý večer, ještě jednou skladná, volám a prosím vás pěkně, chtěl bych se zeptat, strašně zajímavá věc, takhle zajímavá,
Vlastně o tom mluvíte. Akorát, že jde o to, že pan Miroslav Polech, který asi před 14 dní má mluvil na svobodném vysílači, najednou jsem zjistil, někde se to, kromě snad pár, no prostě zkrátka dobře, že už je po smrti, přitom zdravej, 87, no řek asi moc věcí a jestli, nechci teda nějak konspirační teorie, ale připadá mi to prostě podobně, protože spousta lidí, když z mýho okolí něco podobného vyjádřilo, tak prostě zhaslo, když to řeknu takhle, tak děkuju moc a jim každopádně tomu pánovi děkuju. To vám taky. Děkujeme. Dobrý večer. No, já děkuji za dotaz, ale omlouvám se, nevím, o co se jedná. Já nevím, kdo to byl, pan Poureich, nevím, o čem mluvil, takže jestli ty víš, Vítku, já bohužel nevím, nemám představu, netuším. Víš, to byl právě nějaký důstojník, nevím, jestli BIS nebo nějaké zpravodajské složky, ano? On byl mezinárodní, on byl v té skupině mezinárodních pozorovatelů právě v Kosovu. A pak vlastně vystupoval na základě těch svých poznatků tak nějak pro alternativně a byl docela hodně vysoko ceněný, protože on podával pravdivé informace vlastně o Kosovu. My jsme o tom mluvili i s panem Václavem Dvořákem, který vlastně natočil ten film Uloupené Kosovo, takže tam jsme na něho vzpomněli. Tak jenom pro upřesnění, kdo byl pan Poureich. No, já děkuju za tady to vysvětlení, jak říkám, já jsem pořádně neposlouchal, nebo to, co on povídal, takže ho nevím konkrétně, co tam mohl říct tak výbušného, že by to třeba jenom, nebo že by to zavdávalo příčinu k tomu myslet si, že třeba někdo něčemu pomohl, napomohl. To opravdu by byla z mojí strany spekulace, to opravdu nemůžu říct. Nevím, o co se konkrétně jednalo, o co vlastně říkal, nevím. On zemřel jak, Petře, on zemřel jak? Měl autonehodu. Takovou zvláštní autonehodu měl, no. Těch autonehod, protože když si tady vezmeme, a opravdu nechci zdržovat, protože mám hodně posluchačů ale volajících, ale v roce 2015 třeba v automobilové nehodě zemřel člen Europarlamentu za stranu Liga Severu, Gianluca Buonanno, nebo jak se jmenoval, Bonanno, Gianluca Bonanno. Možná o něm posluchači příliš nevědí, on byl velmi protiunijní, extravagantní, byl schopen strhnout masy a tak dále. Ale vedle automobilové nehody Gianluca Bonanna je dobré zmínit i ostatní kontroverzní nehody dalších lidí, kteří ostře vystupovali proti Evropské unii. To je velmi zajímavé. Namátkou třeba Jörg Haider z rakouského Korutanska, třeba toho tu VK, myslím, že zmiňoval, za stranu svobodných, který měl taky kontroverzní autonehodu 11. října 2008. Dále vůdce UKIP, mimochodem, Nigel Farage, byl v říjnu 2015 ve stejném roce jako Gianluca Bonanno na francouzské dálnici účastníkem autohavárie, poté co mu upadlo kolo na jeho kombíku Volvo, protože matice, co ho drželi, byly úmyslně uvolněné. Potom Gianluca Bonanno a tak dále. Takže můžeme se jenom domnívat, zda nejsou postupně likvidováni lidé, kteří jsou nebezpeční, protože jednak vystupují ostře proti Evropské unii, ale zároveň mají potenciál právě strhnout ty masy. Těch autonehod, když si to skládáme do souvislosti, tak je jich tady docela dost za posledních několik let. Nevím. No to samozřejmě, to je jisté. No. Jak říkám, oni... Když se potřebují někoho zbavit, tak oni to dělají různýma způsobama, různýma cestama. Konec konců jedna z nejpodivnějších nehod byla hned na začátku po revoluci. Ano, byla to smrt Alexandra Dubčeka, takže to víme, to bylo přímo křiklavé, jak to proběhlo, křiklavé. Při vyšetřování tam různé takové nejasnosti a tak dále, různé takové zakrývání různých indicií, co se stalo, co se nestalo, mlžení. Takže ano, samozřejmě, že se používají i tady ty cesty jako různá porucha na autě a nějaká nehoda a tak dále. Jak říkám, v tomhletom případě já nemám dostatek informací o tady té kauze, nevím, co pan Poureich říkal, jestli tam bylo něco, co by zavdávalo příčinu, ale mohlo to být třeba tak, že se něco nakumuluje a v nějaké chvíli. Ale pokud mu bylo 87 let? No a nevím, jestli řídil, jo, to nevím, tedy okolnosti té autonehody.
To nevím. Jako, tak může se, to je poměrně pokročilý věk, tak jestli mu bylo 87 let, tak mohla přijít nějaká srdeční slabost za jízdy. To je normální. V tak vysokém věku, já nevím, to bych měl dokonce i strach jako jezdit jako jo, v autě. Ale jako někdo je v dobré kondici, tak jako může samozřejmě to, jo, ale to bychom tady spekulovali. Musíme dát prostor dalšímu volajícímu, pokud tady máme někoho. Ano, máme. Tak jste ve vysílání, prosím, projevte svůj názor. No, dobrý večer, tady posluchač DA z Moravy. Já bych měl na pana VK jeden dotaz. Jestli se dá v současné době vůbec věřit zabezpečení procházení internetu proti sledování pomocí VPN, a případně pokud ano, tak jestli by mohl nějaké společnosti pan VK doporučit, protože společnost, přes kterou by toto připojení bylo filtrováno, tak by vlastně v tu chvíli měla přístup ke všemu, co by ten dotyčný uživatel udělal. Tam se jenom z toho důvodu, protože tuto možnost již pan VK v minulosti zmínil. Děkuji a budu poslouchat. Nashledanou. Děkujeme, nashledanou. Děkujeme, zdravíme na Moravu. No, já děkuju za dotaz a to, to se ptáte jako asi špatný osoby. To byste se musel obrátit na administrátora, na Aeronetu, na našeho admina, protože ten to má všechno pod palcem a ten to zná tady ty věci, ale já myslím dokonce, že napsal nějaký článek v minulosti na Aeronetu. Nevím, jestli je to aktuální. Jo, tam byly nějaký VPNka zmíněny, tak si to už tak najděte na Aeronetu. Tam by to někde mělo být. A nevím, jak ten článek se jmenoval, už to nepamatuju. Jo, já vám jako neporadím teď, abych, já sám si nechám radit, jo, jako co bude nastavit, aby mi to fungovalo, takže já vám rozhodně jako neporadím takhle do hloubky. No, se omlouvám. Tak máme další dotaz, tady ticho před bouří. Petře? No, tak já ho vemu, jo, vydržte. Tři? Dobrý večer, jste ve vysílání, můžete mluvit. Dobrý večer, slyšíme se? Ano, slyšíme se, můžete hovořit. Já bych měl dotaz na pana VK, jestli mohu. Zdravím, Svobodný vysílač, prosím vás. Pane VK, tam byl zesenej nedávno dotaz od jednoho posluchače směrem k vám, proč jste opustil Českou republiku a tak dále, a tak dále. Já jsem chtěl znít podobný dotaz k vám, abych se vás zeptal na to podobné, ale ve vší úctě a pokoře k vám, ne s takovým akcentem, který právě měl ten pan divák nebo posluchač, který to vznesl, ale jinak bych se zeptal na další věc. Prosím vás, pane VK, kdyby všechno šlo v pohodě a děli se věci, jak by měli, uvažujete někdy, že byste se třeba i vrátil do své vlasti? A další dotaz číslo 2 je, jak se dá bránit židům? Je možné modlitba, je možné taky nějaké napření myšledek, když oni mají projektory, co můžeme používat my? Děkuji, budu poslouchat. Prostě mi, že když se to tady pořád opakuje, no, takže já bych nervózní, jo, jako. Já děkuju za dotaz. No, co se týče jakého návratu, já jsem o tom hovořil už několikrát, že pokud lidé poslouchají Petra a Michala, tak tam jsou někde ty důvody, jako jo, toho našeho odchodu a nevidím světlo někde na konci tunelu, že by se to mělo v dohledné době zlepšit. Jo, takže asi tak. No, a co se týče toho nějakého chránění, no, o tom jsem také už jednou hovořil. Oni ovládají systémy řízení obyčejných lidí skrze peníze. To znamená banky, půjčky, úvěry, dluhy. A ta rada je jednoduchá, ale těžko se realizuje. Přestat si půjčovat peníze u bank a přestat si ukládat peníze u bank. Jenže dneska to máte tak nastavené a oni to mají takovým způsobem pořešené, že na jedné straně nemáte tolik peněz, abyste mohli se realizovat své životní potřeby bez úvěru, půjček, leasingu, hypoték. A za druhé, pokud jde o hotovost, tak dneska je to nastavené tak, že oni vám ani neumožní používat hotové peníze v nějaké nadlimitní úrovni. Oni chtějí, aby to bylo bezhotovostně. To znamená, chcete někde zaplatit za něco hotově a obchodník vám to odmítne přijmout.
Jo, to jsou obchodníci, třeba chcete koupit auto, které stojí 400 tisíc, to neexistuje, abyste přinesli hotovost. To je zakázané, to znamená, dneska už to musí jedině bezhotovostně musíte mít u jejich bank otevřený účet. To je, no, takhle oni to mají pojištěné a z toho se těžko vychází, z toho systému. No a je to všude, a i v takové svobodné zemi, jako jsou Spojené státy, do značné míry, v dnešní době ještě pořád v některých oblastech, tak ani tam už nemají ti lidé svobodu. A víte, že Amerika byla zemí takzvané hotovosti, říkali cash country, to znamená země hotovosti. No, dneska je to v Americe tak, že maximální dovolená platba nosatým je tam nastavená na 10 000 dolarů. Když si to, za to si koupíte nějaké ojeté auto, sice ve slušném stavu, jako jo, ale nové ne. Nové stojí okolo 14-15 tisíc, takový ten low end, a auta střední třídy okolo 30 000 dolarů. Takže už musíte mít otevřený účet. Už vám ten dealer to nevezme v hotovosti. Takhle to funguje. Takže já vám nedám nějakou radu, jakým způsobem se vymaní z jejich vlivu, protože konceptuálně oni jsou zakotvení v zákonech jednotlivých zemí, které jsou přijaty, aby vyhovovaly jim. To je ten problém. Takže univerzální rada na to neexistuje, pouze změna konceptu řízení, která musí vycházet ze zdola, to znamená, řekněme, z toho lidového hnutí, které by odstavilo tyto sionistické procesy z rozhodování o jednotlivých národech, řízení bank a tak dále a tak dále. To by bylo s obrovským přesahem o tom teď mluvit, na to opravdu nemáme čas. Není to jednoduché. Na váš dotaz, vaši otázku, neexistuje jednoduchá univerzální odpověď, bohužel. Rozhodně tomu nepomohou modlitby, to vůbec ne. Tohle to je konceptuální problém. To není duchovní, ale konceptuální. Takže dáme prostor dalšímu volající. Ano, budeme náš pořad směřovat už ke konci, protože máme zhruba 2 minuty do celé hodiny, tak abychom Jirkovi neukrajovali, protože Jirka další studio Klatovi čeká na vysílání. Tak poslední dotaz asi, Petře. Tak teď nevím, jestli tu Petr je nebo není, nebo co se děje. Tak, slyšíme se. No, já tě slyším výborně, Vítku. Já tě taky slyším. Tak asi už žádný dotaz nebude, protože máme 21.58. Tak Petře, jestli nás slyšíš nebo neslyšíš? Neslyšíš, tak bychom to pomalu ukončili. Já jenom využiju tento čas, který nám zbývá do konce vysílání k tomu, abych vás, milí posluchači, pozval na příští týden. Pondělí a středu, to znamená 1. a 3. dubna od 19 hodin, budeme vysílat exkluzivně pořád hodinu a půl, to znamená 3 hodiny dohromady, v pondělí hodinu a půl, ve středu hodinu a půl, exkluzivní pořad s Lubomírem Volným, Ivankou Nevludovou a Marianem Bojkem a rozebereme kompletní situaci, která vedla k rozpadu, respektive zrušení a předregistrování Moravskoslezské buňky regionálního klubu SPD a veškerou kompletní analýzu, která kolem toho následovala, respektive která kolem toho probíhala, tak, abychom opravdu udělali, si utříbili fakta, nenechali se unášet emocemi a nějakým způsobem dovedli rozanalyzovat s tím, že se budeme vyhýbat jakýmkoliv příčinám, které by mohly zavdávat nějaké možnosti dalších antikampaní vůči SPD, protože to si ostře pohlídám, to se nebojte. A zkusíme nějakým způsobem zanalyzovat kompletně události, které kolem toho probíhaly všemi třemi, to znamená všemi třemi poslanci, jak Lubošem Volným, Ivankou Nevludovou i Marianem Bojkem. Takže zveme vás k tomuto vysílání. A doufáme, že konečně rozluskneme tu pravdu, kterou budeme se snažit hledat v tom, jakým způsobem v podstatě došlo k těmto událostem. Takže já bych v tomto případě
ukončil vysílání, protože Petr evidentně nás neslyší, nebo nevím, jestli vůbec jdeme do vysílání. Takže VK, moc ti děkuju a děkuju vážení posluchači za to, že jste nám volali, že nám zachováváte přízeň, že nás posloucháte a také, že sdílíte naše pořady všude, kam můžete, na sociálních sítě. My za to platit nechceme, ani sociální sítě za to platit nechtějí, jak jsme to probírali. A budeme se těšit příští pátek o 19 hodin zase na naše vysílání. Zdraví a svítek od mikrofonu a VK, ještě ti předávám slovo. Já se také loučím. Budu se těšit na příští pátek od 19 nebo po 19. hodině. Opět probereme aktuální témata z domova i ze světa a pro dnešní večer vám všem přeji krásnou dobrou noc.